Ano. A dovolím si pomalu začít dnešní diskuzní seminář Stuže společnosti pro trvale udržitelný život na téma Turov a jiné přeshraniční problémy. Dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Jiří Dlouhý, předsedám již dost let společnosti pro trvale udržitelný život a tato beseda je součástí pravidelných besed, které konáme běžně vždycky první úterý v měsíci o 16 hodin, kromě prázdnin, už to bude vlastně 30 let. A námětem dnešní besedy je právě vlastně vyvolaná kauzou dolu Turov. Asi jsou to i některé další přeshraniční problémy. A já možná začnu tak trošku jako úvod, že Jizerské hory já navštívuji velmi rád a musím říct, že spíš mám jaksi rád ty hory třeba bez lidí, takže mě osobně už třeba přehrada Josefův důl docela hodně vadí. A ty Jizerské hory jsou právě zajímavé tím, že vlastně jak si ten kraj dole zasmínil vodu, tak postupně vlastně všechny ty přehrady se staví kvůli pitné vodě, ať už je to už to byla vlastně za první republiky Souš a potom teda za komunistů se postavila veliká přehrada. No jenom začátek, já se za chvilku pozvu, jo. Mě jen zajímá, o čem to bude. Prosíme, vypínejte si mikrofony. Já teďka, když mluvím, tak nemůžu vám je vypínat. Takže rozhodně, prostě ty hory si myslím, že nejsou učeny jenom k tomu, aby byly zásobárnou vody pro kraj, jak se to stále vlastně to k tomu i právě tahle ta kauza spěje. Naše společnost, někteří její členové, speciálně Josef Vavroušek a Ivan Dejmal, stáli velmi u toho, kdy se stanovovali v roce 1990-91 limity těžby v severních Čechách, kdy se právě snažilo zabránit nějakým způsobem rozšiřování těch hnědouhelných dolů, který tam hrozným způsobem vlastně devastují krajinu, musí se likvidovat obce a celkově vlastně krásný kraj to změnilo k nepoznání. A rozhodně nesouhlasím s tím, že jak třeba říkala mluvčí vlastně tehdy severní energetické, že oni vlastně ten kraj vylepšují k lepšímu. Takže to nám zrovna, s tím zrovna nesouhlasíme. A ještě vlastně na začátek chtěl jsem říct takový jako příznivý vývoj, který já vidím třeba u nás. V roce 2019 pan ministr Brabec spolu s premiérem před COPem v Madridu představovali vlastně naši energetickou koncepci a říkali, že tady uhlí budeme v roce 2050 používat 15% na výrobu energie. V roce 2020 už ale pan premiér podepsal klimatickou neutralitu. V roce 2021 jsme skončili na tom, že vlastně uhlí skončí nejpozději v roce 2038. Dneska se bavíme, že skončí nejpozději 2033. Takže to je takový rámec, který já třeba vidím vlastně k téhleté besedě. Je to voda, je to hnědé uhlí, ta těžba podle mého názoru je prostě zcela absurdní. To, že by ten důl měl fungovat do roku 2044, já si prostě nedovedu představit. V současné pojetí vlastně ochrany klimatu a klimatické mitigace. A proto jsem pozval několik zajímavých hostů na dnešní besedu a budu je říkat v pořadí, v kterém si představuju, nebo jsme se dohodli, že budou vystupovat. První bude pan Milan Starec z iniciativy Společně za vodu, kde teda i Stuž je členem a je to taky vlastně místní obyvatel Uhelné, jestli to dobře vím, která je právě bezprostřední blízkosti těch dolů. Jako druhý by měl vystoupit pan Václav Žídek, člen rady Libereckého kraje a vlastně je radní zodpovědný za životní prostředí a zemědělství. Jako dalšího jsem pozval Anu Kšírovou, doktoři za klima a rodiče za klima Liberec a ještě, myslím, několik dalších organizací, také mimo jiné členka Rady udržitelnosti Libereckého kraje,
jestli to říkám správně. Další pozvaný je pan doktor Šrám, předseda Komise životního prostředí Akademie věd, člověk, který se dlouhodobě zabývá vlastně škodlivými následky životního, teda pardon, emisí právě především z hnědouhelných elektráren a také vidí trošku, aby jsme viděli ten přesah, které ne ten důl jenom trošku práší, ale ta elektrárna Bogatyňa, tak ta její emise sahají nejenom vlastně do Libereckého kraje, ale viděl jsem studie, které ukazují, jakým způsobem zasahují i Pardubický a Královéhradecký kraj. Vím, že to teďka vlastně není tématem té dohody, není to, ale myslím si, že prostě dál tyhle ty problémy je potřeba řešit a ty předčasná úmrtí, která třeba důsledkem těchto emisí jsou, tak vůbec nejsou zanedbatelná. A jako posledního jsem pozval Jiřího Krista, předsedy Národní sítě místních akčních skupin, který vidím, že se někde ekologicky pohybuje zřejmě ve vlaku. A Jiří Krist by nám měl představit trošku analogické problémy, které jsou vlastně, on je z Ostravy nebo z Ostravska, a ono podobné problémy, ne tak mediálně zajímavé, jsou i na tom Ostravsku. Takže to jsou naši panelisté. Prosím tedy všechny ostatní, aby si vypnuli mikrofony, i ty, co nejsou panelisty, aby si vypnuli i kamery. Když děláme záznam, tak potom tam uvidíme i ostatní. A já se zatím musím omlouvat, budu se snažit to během toho spravit, ale zatím se mě nedaří stále to streamování na YouTube. Takže tohle je jenom technická omluva. A já prosím jednotlivé panelisty, teda, aby se ujali svého slova. První jsem říkal, že dostane slovo pan Starec, aby nám představil vlastně celý problém teďka té kauzy, hlavně právě kolem smlouvy, mezinárodní smlouvy, tajné smlouvy, která už hýbe tady vlastně médii delší dobu a stále se vlastně nic neděje, možná naštěstí, takže máte slovo. Tak hezké odpoledne. Děkuji za pozvání na tuhle zajímavou akci. Ono je poměrně složité to nacpat všechno do těch 10 minut, protože samozřejmě ta kauza už se táhne několik let a já se teda pokusím to shrnout a říct to co nejstručněji, aby to bylo pro všechny srozumitelné a řekněme jakž takž jako atraktivní na poslouchání. Já vám nazdílím obrazovku a ono, když se podíváme totiž na tu mapu, kterou vám teďka ukazuju, doufám, tak vlastně tato mapa jakoby je asi nejvíc vypovídající o celém tom problému. Když se na ní na chvíli zadíváte, tak vlastně uvidíte, že ten důl leží v takovém jako výběžku, jmenuje se to Turošovský výběžek a je to takový appendix polského území vklíněný mezi Českou republikou a Německo. Z tohohle, bohužel z toho umístění toho dolu vlastně plynou všechny problémy, které teďka i definují jako jednání o té smlouvě a myslím si, že umístění toho dolu je vlastně klíčový problém od samého počátku. Nebo takhle, tu problému v té komunikaci z polské strany dochází právě vlivem umístění toho dolu, protože z hlediska polské vlády je samozřejmě logické mít hnědouhelnou těžbu co nejdále od svého území, tak což znamená, že takovýhle appendix mezi dvěma dalšími státy je vlastně v podstatě úplně ideální poloha z jejich jakoby čistě sobeckého vidění. Případně. A pro nás je to samozřejmě obrovský problém, protože Česká republika a Německo z toho dolu samozřejmě nemají žádný energetický ani jiný zisk. Ta elektřina plyne čistě do Polska a vlastně veškeré negativní vlivy, které zůstávají v okolí toho dolu, no tak se prostě dělí mezi Českou republiku a Německo. Jinak to zkrátka ani nemůže být. A bohužel až vlastně do dnešního dne pořád žijeme v situaci úplně absurdní, kdy neustále
PGE jako provozovatel toho dolu vlastně tvrdí, že na Českou republiku a Německo ten důl nemá žádný negativní vliv. Přestože je umístěný tak, jak je umístěný, tak ani takhle základního přiznání toho problému z jejich strany jsme se vlastně pořád nedočkali. Určitě ne žádnou oficiální cestou nějakého veřejného prohlášení a podobně. Naopak vlastně PGE provozuje stránku turov2044.pl, kde veškeré negativní vlivy toho dolu popírá. Aby jsme ještě to trošku uvedli do kontextu, o jakém dolu se to vlastně bavíme, o jaké velikosti toho dolu se bavíme, tak ještě vám ukážu jeden obrázek. Tohle, co vidíte, je vlastně zakroužkovaný plus minus Liberec a plus minus ten důl Turov. Tak Liberec má 100 000 obyvatel a Turov má 30 km čtverečních. Co dalšího tady není vidět, je vlastně hloubka toho dolu, která je v tuhle chvíli přes nějakých 220 metrů. Ve finále, pokud dotěží to tak, jak plánují, tak se vlastně dostanou asi 30 metrů pod hladinu moře. Takže je samozřejmě při jenom, řekněme, selském rozumu jasné, že když tady my na Uhelné jsme na nějakém návrší zhruba 300 metrů a pod náma bude Z 300 metrů z hluboká díra, tak je prostě jasné, že to nějaký negativní vliv na tu spodní vodu mít musí a člověk ani nemusí být hydrogeolog, aby mu tohle přišlo úplně přirozené. Ještě jsem si připravil jedno malé srovnání pro lidi, co by se třeba mohli dívat nebo nás sledovat z Prahy, tak tohle je důl Turov porovnaný s Prahou. Takže ono vidíte, že když ten důl Turov byste umístili i na jako velikost hlavního města, která je teda vyznačené tou modrou kružnicí a žlutou je zase Turov, tak vám to zabere docela solidní porci i největšího města v České republice. No a teď rychle k té naší situaci. My vlastně jsme od toho dolu aktuálně asi kilometr na takovém malém návrší a protože ten důl vliv na Uhelnou už měl v historii, tak vlastně se došlo k tomu, že tady historicky studny, co jsou u domů, tak už jsou nefunkční, to znamená, jsou prázdné. V 80. letech tady byl vybudovaný malý lokální vodovod, který má ale zdroj vody taky tady na Uhelné. Zatím není na nic jiného napojený, akorát vlastně výškově pod námi je hrádek nad Nisou a značná část té vody odsáď, dokud ten vrt byl ještě vydatný, tak značná část té vody odcházela právě do hrádku nad Nisou, kde jsou další dva zdroje vody, ale Uhelná byl ten nejvydatnější z nich. Opačně ale nám bylo řečeno paní technickou ředitelkou SVSky, že opačně ta voda do kopce jaksi tlačit nejde, takže bohužel ta situace tak, jak nám byla vždycky prezentovaná, stojí tak, že jakmile tady v tom malém lokálním zdroji, který máme pro celou vesnici, dojde voda, tak budeme prostě závislí na nějakém zavážení té vody cisternami. To znamená, budou jezdit cisterny, budou do toho vrtu lít vodu. Když voda dojde, budeme muset čekat zase, než přijedou cisterny. To je prostě samozřejmě situace, do které se nikdy nechceme dostat, protože víme, že v ideálním světě by to asi fungovalo tak, že tady bude zaparkovaná cisterna vždycky připravená vyklopit vodu do vrtu, ale to samozřejmě reálně nebude. A když ta voda dojde, tak budeme prostě, já nevím, mnoho hodin čekat, než ji někdo doveze. Takže prostě děláme všechno pro to, aby jsme se do téhle situace nedostali. A v tomhle jsme unikátní jako vesnice, protože máme tenhle malý vodovod, napojený na jeden vrt. Václavice, Dolní Vítkov, Horní Vítkov a tak dále, tam jsou na tom lidi, řekněme, závislí na tom tradičním způsobu, jak to na vesnicích vždycky bylo, to znamená, každý má vedle domu vykopanou studnu, no a mají tak hlubokou, jak potřeboval. Historicky, v době, kdy ten dům vznikal. To znamená, když má někdo barák z 18. století, tak tam 6-metrová studna, tak má 6-metrovou studnu. Když někdo musel kopat 10, má 10-metrovou studnu. Ale není tam samozřejmě nikdo, nebo je tam jako naprosté minimum lidí, kteří by měli vrtané studny, protože, a to je právě ten další problém, že ani vrtaná studna není jakoby řešení té situace, protože není prostě možné rozvrtat vesnici desítkami a stovkami vrtů, protože je jasné, že někdo o tu vodu stejně tak jako tak přijde. A samozřejmě ty firmy, které ty vrty zhotovují, nikdy negarantují, že na tu vodu prostě narazí. Takže se může stát, že a ty lidi jsou v situaci, že by mohli prostě investovat desítky tisíc do vrtů, v kterém ve finále voda žádná nebude. Takže bohužel pro nás ta situace
je alarmující v tom, že my jsme jako závislí na tom, aby jsme opravdu tu vodu nestratili, a proto děláme maximum pro to, aby se to nestalo. No a stručně se ještě vyjádřím k tomu, vlastně k těm, jak ty vody reálně klesají. My jsme v roce 2044 podle dokumentace k tomu dolů měla ta hladina klesnout za 22 let o 15 metrů. Jo, v těch spodních vrstvách kvartéru to měly být 3 až 4 metry. To měla být situace, která nestane za 22 let. Reálně podle dat ČGS jsme na tom tak, že v kvartéru ta voda už loni klesla o 8 až 10 metrů, to znamená o dvojnásobek, a v těch spodních vrstvách až o 35 metrů. Takže ten vliv toho dolu je mnohem, mnohem horší, než PGE vlastně předpovídala, že bude. To je jako jedna alarmující situace pro nás samozřejmě. Druhá další věc je, že my máme jakž takž informace i přímo o tom, kolik vody je v tom, přímo v tom vodním zdroji. A poslední info z léta 2021, která máme od Výzkumného ústavu vodohospodářského v Praze, je, že tam vlastně zbývá posledních 7 metrů nad čerpatelnou hladinu. Jo? A to ten vrt má celkově asi 63 metrů. Takže nám zbývá posledních 7 metrů, které se dají čerpat, pak už to bude prostě nevyužitelné pro nás. No a teď už se rychle dostanu k té dohodě, abych zbytečně nebral čas ostatním tady řečníkům. No, dohoda jako samotná, jako v principu dohoda s tím Polskem je samozřejmě cíl, ke kterému bychom se taky chtěli dostat. My, nikdo tady z nás si nelibuje v tom, že bychom měli žít v nějakém nekonečném konfliktu nebo v nějakých právních bitvách a podobně. To jako v žádném případě. My jsme jenom od začátku se snažili dospět k tomu, aby jakoby první, co ta dohoda bude řešit, byla ochrana té vody. A my jsme dlouho se snažili k té smlouvě dostat. Prostě snažili jsme opravdu hodně, dělali jsme maximum pro to, aby jsme se k té smlouvě dostali, a dlouho se to nedařilo. No a když se to konečně přes média podařilo, tak bohužel jsme si udělali spolu zase experty závěr v tom, nebo respektive takhle, udělali jsme si závěr na základě stanoviska expertů, že ta dohoda je pro ochranu vody naprosto nedostatečná. Tam jde o to, a zase nasdílím obrazovku, že vlastně jediné ochranné opatření, které je tam navržené, je jakási těsnící clona. Já vám dám chvilku, abyste se zorientovali na té mapičce. Vesnice Uhelná je tady, tady zrovna sedím, tady máme vodní zdroj, který je tady v lese, takhle vedle vesnice. No a sem se nám takhle přibližuje ta těžba. Jo? Vlastně dobývací prostor je to, co je vyznačené modře. A tenhle ten prostor takhle pěkně kompletně pod námi bude během následujících několika let vytěžen. Ono už reálně, tahle vesnice, kterou tady ukazuju, už nestojí. Ta těžba už reálně je mnohem, mnohem dál, někde řekněme tady, kde jsem udělal tu tečku. Jo? Takže tady máme vodní zdroj. Kudy, pokud nám bude utíkat voda do dolů, tak kudy nám asi bude utíkat? Je jasné, a to zase vidíte, že ty informace tady jsou od Výzkumného ústavu vodohospodářského v Praze, není to něco, co já bych si tady vytvořil v počítači jako naprostý like. Pracuji jenom s daty, které mám od expertů. A vidíte, že samozřejmě je jasné, že ta voda bude otékat tudy. Jako nejkratší cestou voda těžko půjde do zatáčky nebo půjde oklikou, vždycky půjde nejkratší cestou k dolu. No a ta těsnící clona, která je navržená Polskem nebo PGE, je tady. Proto vlastně doktor Datel z VUVTGM jasně došel k tomu, že tahle těsnící clona nijak nemůže, nebo nemůže mít žádný vliv na ten náš vodní zdroj. A je prostě umístěna o 3 kilometry vedle, než by měla být. Jo. Je to prostě, je to vlastně úplně absurdní situace. Kontext k tomu je ten, že polský velvyslanec Jašinský byl po 14 dnech odvolán ze své funkce, potom co byl 20. prosince jmenován, právě proto, že dal jednomu německému deníku rozhovor, kde řekl, že ta těsnící clona nebyla nikdy navržena k tomu, aby chránila vodní zdroj Uhelná, ale aby těsnila důl proti pronikající vodě. Jo, takže myslím si, že když člověk se dívá na tu mapu, tak je to asi poměrně uvěřitelné, že to takhle v realitě mohlo být. No a první problém teda té těsnící clony je to umístění. Druhý problém je, že ona byla navržena už dávno, než byly aktualizovaná ta data, a ona vlastně těsní jenom jednu z těch vrstev. Jo? Netěsní ty spodní vrstvy, to znamená
Je to v podstatě ta situace je podobná, jako když budete ve sklepě, kolem dveří se vám bude valit voda a vy utěsníte klíčovou dírku a to se vám podaří. To znamená, klíčovou dírkou už ta voda nebude dál pronikat a vy se budete radovat, že se vám to krásně podařilo utěsnit, akorát nevidíte, že vám ta voda utíká ještě pod dveřma a taky někde okolo futer a ta voda vás prostě zaplaví. To říkám samozřejmě z pohledu, kdybych stál v tom dole, z našeho pohledu je to přesně naopak. Takže ano, pojďme dospět k dohodě. Určitě je to důležité, já si v podstatě nepřeju nic jiného, moc se na to osobně těším, až tady ten konflikt jednou skončí. A já se zase budu věnovat své normální práci a svému normálnímu životu, ale bohužel, pokud je to nastaveno tak, že Česká republika dá Polsku de facto povolení těžit do roku 44 a jediným ochranným opatřením je těsnicí clona, o které prostě naši odborníci říkají, že je k ničemu, tak bohužel v tu chvíli já nemám na výběr, než dělat to, co dělám. A budu rád, když pan Židek na mě naváže nějakými informacemi, které třeba tohle vyvrátí, jenom se prostě obávám, že k téhle mapě není už moc co dodat. No. Takže děkuji za pozornost, předávám slovo a budu se těšit na další diskuzi. Tak já děkuji moc za úvod. Já se přece jen k tomu úvodu zeptám na několik věcí. První je, ten vodní zdroj Uhelná, jak jsem pochopil, to není vodní zdroj jenom pro Uhelnou, ale mně bylo řečeno, že je to až pro 10 000 domácností, což je teda úplně něco jiného. Jo? Ano, to je, jak jsem říkal, že ten vodní zdroj náš napájel Hrádek nad Nisou. Hrádek nad Nisou a ještě teda Oldřichov, který na té mapě byl taky vidět. Takže vlastně ono to jde od nás přes Oldřichov na hranicích do Hrádku nad Nisou a Hrádek nad Nisou má nějakých necelých 9 000 obyvatel, tak asi když se čteme 40 na Uhelné, nevím kolik set v Oldřichově a Hrádek nad Nisou, tak se to bude blížit těm 10 000. Ale je samozřejmě fér říct, že Hrádek nad Nisou ještě má další dva vodní zdroje. Jo? Není to jenom Uhelná, jsou tam i ještě další dva, Pekařka a ještě jeden, to si nepamatuju, ale pokud vlastně Uhelná vyschne, tak Hrádek nad Nisou ztratí svůj nejvydatnější zdroj, ale ačkoliv ne jediný. A vy jste místní, tam v roce 2016 na tom dole došlo k nějakému velkému sesuvu. To ta těsnící stěna s tím má nějaké souvislosti, to je můj jeden dotaz. A druhý dotaz je, všecká voda, co teče do toho dolu, určitě těm těžařům dělá problém. Jo? Proto by měli oni mít zájem, aby jim tam ta voda netekla. Proč ten zájem nemají? O tom neštěstí důlním nevím moc, protože ona tu PGE jako důsledně tají. Nedávno, myslím, že to je 2-3 měsíce zpátky, tak na polské televizi TVN24 o tom byl dokument. Způsobilo to v Polsku docela poprask, protože z toho vylezlo, že je to jedno z největších důlních neštěstí vůbec v Evropě, co do rozsahu. Ale s tou těsnící clonou, pokud vím, tak to nesouvisí. To bylo na jiné straně toho dolu. Bylo to prostě trochu jinde. No a co se týče té otékající vody, to je přesně jak říkáte, ono dokonce pan Venera, ředitel České geologické služby, v jednom dokumentu České televize říkal, že oni očerpávají 12 milionů kubíků vody ročně, aby vlastně mohli vůbec těžit. Jo, to je prostě naprosto astronomické číslo. V té dokumentaci EIA je uvedeno, že z jihu je ten přítok 50 až 60 litrů za vteřinu, a právě doktor Datel z VUV Praha odhaduje, že když z jihu je to 50 až 60 litrů za vteřinu, tak zhruba z České republiky je to 40 litrů vteřinových. Takže ten odtok je opravdu obrovský. No ale oni, abych odpověděl na tu otázku, oni právě ten problém s tou vodou řeší tím, že ji odčerpávají do Nisy. Jo, takže vlastně absurdita, jako ten bigger picture té situace je prostě neuvěřitelný, protože nám tady jako dochází spodní voda a oni ji odčerpávají do řeky, jako ve zkratce řečeno. Dobře, já nebudu už teďka víc zdržovat a poprosil bych pana Řídka, aby nám trošku ukázal, pochopil jsem, že je i domluvený s panem hejtmanem Půtou, který teda se dokonce včera ozval a když viděl, že jste tam vy, tak už říkal, že je dostatečně zastoupený, takže máte slovo. Dobrý den, ano, pan hejtman o tom ví, že jsem tady a pozdravuje vás. Každopádně bych možná začal o to důlního neštěstí, na které jste se ptal. Ono to opravdu bylo na protější straně jakoby dolů, malém
dá se říct, že to opravdu bylo ochloupek ještě k většímu neštěstí, než to bylo. Ono několik etáží toho dolu vlastně sjelo dolů a hrozilo, že Nisa jako taková vlastně se tam urve taky, když to takhle lidově řeknu. Takže pak by vlastně veškerý tok Nisy tekl rovnou do dolu. Takže tam byl jenom ochloupek od toho, aby to bylo ještě horší, než to největší neštěstí, jak říkal pan Starec. Já jenom do úvodu bych řekl, že vztah k uhlí Liberecký kraj nemá jako pozitivní v tom smyslu, že by jako si nějak přál nebo chtěl, ať Polsko těží do 2044. My sami jsme už před rokem pro minulou vládu vlastně dělali stanovisko tady schválené radou i zastupitelstvem, že bychom chtěli, ať si stát vybere ten scénář konce uhlí v roce 2033. Ale bohužel na území Polské republiky jim nemůžeme jako suverénnímu státu zasahovat do toho, co budou nebo nebudou dělat, ale celou dobu říkáme, že chceme, aby to nemělo dopad na naše území. Samozřejmě dohoda se může zdát nedokonalá, rád si o tom pobavím, bohužel dopředu říkám, že konkrétní články nebo věty nebudu citovat nebo podmínky detailně, jelikož ta smlouva je teď vlastně v jednání premiéru a nedokážu říct ani, co se tam teď děje, když to jednoduše zkrátím. Ale vím, že celá ta smlouva vznikala za účasti právníků a odborníků na jednotlivé složky. Od ovzduší, přes vodu, přes všechno ostatní, aby jsme tam měli opravdu monitoring a systém vyhodnocení jednotlivých dopadů, tak aby se z toho dali dělat závěry. Potom se ještě dostanu k tomu, že opravdu ta stěna není jako poslední a definitivní krok, co by se mělo udělat. Proč je ta dohoda lepší, to jsem už nastínil. Budeme mít data, které jsme předtím neměli, protože žádné data zevnitř dolu nemáme teď. Takže teď pak budeme k ním mít přístup a to nám umožní jednu podstatnou věc. A já teď trošku přeskočím, když jsem to chtěl dát později, ale nazdílím teď obrázek, aby se to na tom trochu líp pochopilo. Akorát, kam se mi schoval? Tak, tady ho máme. Tak doufám, že ho vidíte. Ano. Omlouvám se za takovou schematičnost, je to můj vlastní náčrtek. Tak, když to řeknu jednoduše, když budeme mít tady uvnitř dolů nějaký monitoring, tak o jakýkoliv havárních stavech na vodních zdrojích budeme vědět hned. Když ty vrty budeme mít až tady za hranicí, tak teoreticky podle České geologické služby to může trvat až 3-4 roky, než se o tom dozvíme z toho měření našeho. A tím bych rovnou navázal na to, proč není teď možné úplně vyhodnotit, jestli ta těsnicí stěna funguje nebo nefunguje. Dá se říct, že ještě nebyla zkolaudovaná, takže nebyla jasně vyhodnocena, jestli funguje i jako z právního hlediska, ale z toho technického hlediska je tam právě ten časový posun toho, než se to dostane k našemu území. Ten řez je udělaný vlastně od té těsnicí stěny směrem do Uhelné, takže to není úplně jako k nejkratší straně toho dolu, když to řeknu jednoduše, nebo toho budoucího dolu. To jsme probrali tu dohodu. Takže teď jenom trochu popíšu ten obrázek, aby to bylo zřejmější. Tady ta horní modrá vrstva je ta vrstva, z které se bere pitná voda do vrtu z Uhelné. A tady je pískovna Grafštejn, která byla legendární výmluva některých polských zdrojů, že vlastně ta pískovna Grafštejn bere tu vodu. To je zřejmé, že to není geometricky možné, aby ta menší díra brala víc vodu než ta větší. Tady je tam terciární vrstva vody, která vlastně byla ta, která nejvíc odtékala. Těsnicí stěna izoluje především jí, s tím souhlasím. Pak je tam ovšem to riziko, že by tady ta spodní vrstva začala odtékat do dolů, která je zatím izolovaná uhelnou vrstvou. Ale je tam teoretické riziko, že by v budoucnu mohla, až začnou odtěžovat to uhlí, začít prosakovat. A tady, i když to není přímo propojené, jsou přímo propojené vrstvy, tak je tam určitá geologická závislost a může se stát, že vlastně, když mizí voda z té dolní vrstvy, tak ta střední vrstva taky ztrácí vodu a pak ztrácí vodu ta horní. Takhle, aby ještě vysvětlil, ta modrá vrstva není jako, že by tam bylo jezero podzemní, je to vlastně hornina nasvěcená tou vodou. Jo, takže není to tak, jako když se do toho udělá dírka, že se to vypustí jako vana. Trvá to roky, než ta voda začíná vlastně procházet mezi těmi vrstvami.
Teď k tomu principu. V těsnici stěna, jak jsem říkal, bude skolaudovaná. Po její kolaudaci i podle EI se má vytvořit nový hydrologický model a podle toho nového hydrologického modelu a dohody se vyhodnotí, jestli to je dostatečně funkční, jak by mělo být. A pokud nebude, tak se bude hledat další řešení podle toho hydrologického modelu, který by měl ukázat, kudy přesně mizí ta voda, pokud ještě mizí. A měly by se případně ta stěna prodloužit, udělat další, cokoliv, co prostě ten hydrologický model ukáže. To teď nedokážu přesně dopředu predikovat, protože ty data ještě nemáme. To navazuje na to, že tahle ta těsnicí stěna není definitivně a poslední prvek. Pokud bude potřeba, tak se budou budovat další. A jak pan Starec ukazoval tu mapu, bohužel tu jsem si nepřipravil, ten půdorys těch jednotlivých vrtů, tak součást té dohody je právě i doplnění těch vrtů na polské straně tak, aby byly na hraně toho budoucí těžební jámy. A tím pádem ty data jsme opravdu měli okamžitě. To znamená, kdyby se zase protrhlo, jako v roce, teď nevím, jestli to řeknu přesně, 86, geologický zlom a najednou začala proudit výrazně voda dodolů, tak bychom to věděli prostě prakticky v ten okamžik, maximálně se skluzem pár týdnů, když to z vrtu na naší straně to budeme vědět opravdu až po letech. Tak stejně tam i ten posun vlastně tehda, to se neprojevilo na těch vrtech hned, ale ten schod se projevil až za 2 roky. A tady ještě by bylo dobré zmínit, že samozřejmě ta voda se odčerpávala v minulosti masivně z české strany, z polské strany ještě víc, ale ten systém, který tam byl a na který jsme se byli v rámci toho vyjednávání podívat, tak teď neodčerpává nic, myslím ty betonové nádrže, do kterých stékala ta voda z české strany. To neznamená samozřejmě, že nikde jinde ta voda neteče, ale jako ten masivní odtok, který tam byl primární, tak ten teď není. Z toho, když tak mám fotky, když nevím, jestli můžu zveřejnit, ale určitě se dají dohledat. Takže je vidět, že opravdu ty roury a ta betonová nádrž, která jímala tu vodu a z které se to pak čerpalo dál, tak teď jsou prakticky suché. Teď, abych taky nezbral ten čas, pokud jsou nějaké dotazy, tak určitě za ně budu rád. Já jsem si ještě připravil jeden obrázek. Je to takhle vidět, když to přepnu? Dobře. To je vlastně to červené Žitavská pánev. To je vlastně místo, kde jsou ty... Zatím vidíme stále ten stejný obrázek. Aha, tak to mám, tak to musím zhodit a sdílet znovu. Tak to mám. Tak, teď už ho vidíte. To je vlastně Žitavská pánev, ta červená oblast, sahá až pod Liberec. A to je vlastně ta oblast, kde jsou ty patřičné vodní kolektory, z kterých otéká voda. Tím jenom chci ilustrovat, že se těžko bude prokazovat u soudu, že opravdu v celé té ploše jsou jediným škůdcem aktivity v dole Turov. To je jeden z důvodů, proč si myslím, že ta dohoda je lepší, nějaká smlouva, u které si domluvíme postup při jednotlivých situacích, než prostě jednotlivé žaloby přes ELD směrnici o škodách na životním prostředí, o přeshraničních škodách na životním prostředí. Děkuju. Já děkuju. I na vás budu mít 2 dotazy. Jedno vy říkáte, že to bude trvat třeba i 2 roky, než vlastně se to projeví na našem území. Ale co já mám, možná, že se to mění a možná, že nám to nemůžete říct, ale zatím pořád se mluvil o tom, že ta smlouva má být vlastně na 2 roky. Tak to pak jako... To byla jedna z věcí, která, na kterých vlastně skončily ty poslední jednání před parlamentními volbami. Polská strana opravdu chtěla, aby ta smlouva byla jenom na 2 roky. A my jsme chtěli, aby trvala nejméně 10 let. Ta situace naše se nezměnila. Z tohohle pohledu je tam určitý mechanismus, jak říkáte, pro nás je těch 10 let jakoby větší jistota. I z toho principu, že v následujících 6-7 letech se ta těžba bude přibližovat k české hranici a tak by bylo lepší to mít svázáno tou dohodou. Na druhou stranu jsou tam domluvené nějaké články právě o tom monitoringu, které budou platit, dokud bude, nevím, jak se to teda, omlouvám se, právně jmenuje tady ta funkce, ale když bude vypovězená smlouva kteroukoliv stranou, tak tyhle ty monitorovací data budeme dostávat do konce činnosti dolů.
No, snad je to rozumné, protože já mám trošku zkušenosti z těch severních Čech, z toho ČSA, kdy teda severní energetická velmi pečlivě ty data tají v momentě, kdy tam došlo k nějakým sesuvům, tak se to snaží rychle zahladit a podobně. To je jedna věc. A druhá věc jsem se chtěl zeptat, já jsem se teda dočetl, že vlastně za tu miliardu, co by dali Poláci, má být vybudovaný tunel z Josefodolské přehrady, teda někam jako na zásobování. To možná, že to jako je to trošku starší, a proto se ptám. Ne, jsem rád, že se ptáte, protože to je jedna z věcí, která někdy zaznívá, že když dojde voda, tak se bude muset přivést z Jizerek. Není to úplně pravda a rozhodně to není v těch projektech, s kterýma se počítá. Počítá se s tím samozřejmě jako s jednou prvních věcí a na některé věci se opravdu už dělá projektová dokumentace, aby v případě dohody nebo i nedohody, tak prostě některé věci budou muset se stát, jako třeba převést vodu do Václavic a do Uhelné. A to prostě se musí stát, ať se dohodneme nebo nedohodneme. To jako je věc jako nezbytná, proto se ta projektová dokumentace připravuje, jenom ještě není jisté, jakým způsobem se to bude financovat v tomhle kontextu, ale určitě nebudeme tahat z Josefodolské přehrady vodu až k hranicím. No, ale Tam je vymyšlené zkapacitnění jiných zdrojů pitné vody, třeba v Bílém potoce a podobně. Není to takhle. A jako napojení na tu existující soustavu vodovodní, takže není to, že by se vytvořil převaděč obrovský. Dobře, tak děkuju. Takže třetí pořadí je Anička Kšírová. Posvědčeno úplně nevím vlastně, co má říct, ale ona to určitě ví, takže máš slovo. Děkuju. Já se jenom zeptám, možná, jestli ještě bude prostor na tohle reagovat, na ty slova o těch převaděčích a tak. Takhle, já možná, že jsem neřekl ani i tady nahlas, jinak už nám to YouTube taky už běží prakticky od začátku. Jestli máte teďka někdo další mimo ty panelisty dotazy, tak je pište do chatu a přednášející je uvidí, i v tom YouTube je můžete psát do chatu. A na konci případně bude i prostor, když nám zbyde čas i na ten projev. Ale určitě teďka můžete třeba na pana radního, ať ty nebo pan Starec, jako můžete reagovat rovnou. Je to diskuze, není to série přednášek. Takže možná, Milane, teda máte slovo, vy jste si to říkal, že jste chtěl na to nějak reagovat. Jo, děkuju. Já si myslím, že to je nejlepší vždycky takhle k tomu danému tématu, než potom zpětně, už nebudeme prostě přesně vědět, o čem ten člověk mluvil, že je nejlepší to vždycky jako udělat rovnou. No, já tady zase sdílím obrazovku. Já jsem prostě z toho, já se omlouvám, že jsem trochu konfrontační, jo, ale ono už tak trošku nám nic jiného nezbývá, když se ta dohoda má uzavřít každý týden, takže kolik budeme mít takovýhle příležitostí. Tohle je mapa, tohle je schéma, které máme od doktora Datla znova z VUV, jak teďka vlastně probíhají ty odtoky. To jsou data, které teď máme. Na to nepotřebujeme čekat, na to nepotřebujeme další monitoring, my to prostě víme. Těsnící stěnu máme tady. A teďka víme, že to tady utíká takhle tím spodním kolektorem pod tou stěnou a že to taky utíká kvartérním kolektorem nad tou stěnou. Takže ta stěna nám těsní jeden terciární kolektor, ten střední. Pak máme ještě další kolektory, které nám prostě netěsní. Takže já jsem prostě zaražený ze situace, kdy vlastně pořád budeme říkat, že čekáme na data, že budeme sbírat data a potom si je nějak vyhodnotíme a potom navrhneme nějaké opatření. Jako to je krásné, akorát bychom museli být před 10 lety. Jsme v situaci, že nám zbývá posledních pár metrů vody. Naši odborníci říkají, že tato opatření jsou nedostatečná. A my pořád čekáme a budeme sbírat data. Jo? Opravdu je to jak z toho amerického filmu s tím DiCapriem, kdy čekáme, až nám to kometa přiletí na Zem a pak to nějak vyhodnotíme. Nemůžu si pomoct, ale bohužel to takhle vidím. A jako nepřesvědčilo mě to, protože bohužel se obávám, že ukazujete zastaralá data, protože tohle je to aktuální z roku 2021. Tohle je to poslední, s čím máme, co máme, o ČGS, s čím pracujeme a podle čeho bychom se měli prostě jako jednoduše zařídit. Takže pokud má být těsnící stěna funkční, rozhodně je nutné ji prodloužit a to v podstatě na dvojnásobek, upřímně řečeno. A pak je problém ještě pak je ještě potřeba samozřejmě vyřešit ty hlubší kolektory. No. Tak,
To je můj příspěvek k tomu. Dobře, tak já na to budu reagovat. To schematický zákres je v podstatě to, co jsem načrtnul já, protože to v podstatě je tak stejně. Jen o tom podtékání stěny nemůžeme mít data, protože my nemáme možnost ji monitorovat na té straně polské. Pan Venera z ČGSky před, já nevím, asi týdnem, dvěma týdny říkal do médií dokonce i, že není možné tu stěnu aktuálně vyhodnotit, jestli funguje nebo nefunguje, právě kvůli tomu, že nemáme dostatek dat, jelikož teoreticky dokončená je půl roku. Tím pádem nevím, o kterých datech konkrétně mluvíte od ČGSky, ale ČGSka se účastnila jednání, takže předpokládám, že kdyby věděla, že to, co domluváme, není reálné, tak do toho zasáhne, jelikož byla u každého jednání byl pan Venera a minimálně další jeden člověk, hydrolog, nebo podle tématu, co bylo, tak každé téma se probíralo i s ČGSkou. Dobře, ale já třeba jsem četl rozhovor s panem Venerou, který dal Martinu Bibenovi do Hospodářských novin a tam jedna z těch odpovědí, on ten článek je zamčený, jinak bych ho bohužel tady ukázal, ale tam v jedné odpovědi jednoznačně říká, že velmi pravděpodobně ta stěna bude potřeba prodloužit. Jo, a já jako nechci být jako... Ale to nejsme ve sporu. Tam právě, jak říkáte, je pravděpodobně bude potřeba prodloužit a my to nedokážeme teď na nějaký datech říct, že určitě. Dobře, ale... dokud nemáme ten hydrologický model, tak nemůžeme ani, jak bych to řekl, požadovat jasně, že ji chceme prodloužit. A to už souvisí jak s tou EIO, která existuje, tak s touhle dohodou, která prostě v okamžiku, když hydrologický model ukáže, že je potřeba další opatření, tak polská strana o něm musí začít jednat a tam jsou samozřejmě pak další procesy, jak dosáhnout toho, aby se to řešilo. A může se to nechat vyeskalovat až k Soudnímu dvoru Evropské unie. Dobře, a teď já vás poslední věc, ať se tady jako nezasekneme celou tu debatu na jenom my dva. Když se díváme společně teďka na tu mapu, vidíme, že tady je důl, tady už teď je důl, tady je vodní zdroj Uhelná, tady máme zhruba kilometrovou trasu, nejkratší cestu k tomu dolu. A já prostě pořád už nevím, jak si to mám vysvětlit, že někdo je schopen seriózně tvrdit, že ta voda nepoteče takhle, ale že poteče takhle do zatáčky. Teď přece to, jako rozumíte, teď to přece vidí úplně každý. To vidí i moje děti, když jsem jim to vysvětloval, a to jim je 10. Že prostě je tohle naprostý nesmysl. Jo? Takže já opravdu fakt jako nevím, jaký data chcete dál vyhodnocovat, když prostě stačí se podívat na tu mapu a jednoznačně vidím, že se jako radujeme se tady z nějakého ochranného opatření, nebo takhle, ať to nepřeháním. Říkáme si, že možná bude fungovat nějaké ochranné opatření, ale jako ta šance je nula. To není možné. Takhle, to opatření bylo nějak navrženo, já nedokážu říct, jestli bude fungovat nebo nebude fungovat, nejsem hydrolog, ale předpokládám, že ti, co ho zahrnuli do EI, tak očekávali, že to bude mít nějaký dopad. No, ale... Neříkám, že to bude 100% těsnit všechno, ale určitě nějaký dopad má. A zaregistrovat, je v hloubce zhruba, jestli se nepletu, 200 metrů nad mořem. Tím pádem v té části, kterou popisujete, nejde jako aktuálně vytvořit, protože tam není teď aktuální přístup. Dělá se to, ta stěna se dělá tak, jestli jsem ten postup správně pochopil, že se vyvrtalo na tady ten úsek 200 vrtů, které se tlakově naplnily speciální směsí a tím vznikla ta těsnící stěna. V tenhle okamžik jako nejde vytvořit, když to řeknu jednoduše. Souhlasím, mám podobné obavy jako vy, že okamžik, když se to odkryje, tak se to může zvýšit ten problém, ale pokud bude platit dohoda, tak tam jsou mechanismy, jak je řešit. Pokud nebude platit, budeme muset čekat na škody, budeme muset žalovat. Dobře, ale pak je tady přece ta právní rovina. Bohužel tady jako nemáme právníky mezi sebou v panelu, ale přece jako obavíme, že Česká republika je povinna prostě bránit škodám na vlastním území. A Polsko je povinno bránit škodám na cizím území. To prostě, jako to právo přece nefunguje tak, že si počkáme, až se stane nějaký hrozný problém a potom ho začneme řešit. To prostě musíme řešit preventivně. Já tomu rozumím, ale vy sám jste říkal, že Polsko celou dobu tvrdí, že žádné škody nespůsobuje. A pokud se budeme držet tohohle jako právního výkladu, tak nikdy nepřiznali svou vinu. Tím pádem oni postupují jako v určitém jako pocitu, když to takhle řeknu, že konají dobře. Tím pádem my nemůžeme říct, že věděli o tom, že způsobují škodu.
a to myslím teď jako samozřejmě obecně, protože nejsem právník, takže to nedokážu úplně přesně definovat, jak se tohle řeší. A zároveň mi, dokud nevznikne škoda, nemůžeme říct, že to riziko bylo, pokud nemáme žádnou jinou indici. A myslím jako měřitelnou, která obstojí před soudem. To, že máme nějakou domněnku, není jako pro soud důkaz. Sám to vidíte teď, jako i v tom předběžném opatření bylo napsáno, ne, že způsobujete České republice škodu, proto vydáváme předběžné opatření, ale protože existuje důvodné podezření, že to tak je, tak vydáváme předběžné opatření. Taky neřekli, že jsou přesvědčeni, že to tak je. Jo, tak to já nevím samozřejmě, jestli jsou předběžné opatření, může jakoby stanovit, že to tak je, jo. Ale zajímavé je, že to předběžné opatření bylo odůvodněno tak, že hrozí vážné a nevratné škody na životní prostředí a zdraví. Nevratné škody, to je důležité. A proto tyhle škody dostávají jakoby přednost před ekonomickými škodami, které jsou nahraditelné na polské straně. A jako tím bych asi uzavřel úplně, už ať dám prostě opravdu ostatním, že my si musíme jako uvědomit, že to, co tady jako vzniká, jsou opravdu nevratné škody. Jo? A ty argumenty prostě z druhé strany jako bohužel prostě nejsou dostatečné a mě jako nejvíc na tom všem mrzí, že vlastně celá ta dohoda se koncentruje na to, aby jsme získali dostatečný finanční kompenzace na ty vodovody, což je samo o sobě v pořádku, jenom to z mýho pohledu v žádném případě nemůže být všechno, nemůže to být dostatečné. A ani ten ochranný val, jako popravdě řečeno, jako to je taky minimum, jo? To je něco, co už ze slušnosti měli udělat před 20 lety, jo? Že to neudělali, to je prostě zase důkaz jejich arogance. Ale jakákoliv jako snaha o to, aby se ta těžba ukončila dřív, aby třeba ty vlivy na české území nebyly tak markantní, protože by se nemusela přiblížit úplně té naší hranici a tak dále. A to samozřejmě není o tom, že jim budeme něco zakazovat. To je prostě jako naivní výklad. No, tak já bych tak jako jenom pokud... Ani se o tom nejednal. Protože aby, nevím, kolik lidí vidělo tu uniklou verzi smlouvy a také v angličtině, tak ne každý se tomu zorientuje. A ta smlouva má 17 stran. Částku řeší asi půl strana z toho. Ten zbytek je opravdu o tom dopadu na životní prostředí, o tom, jak tomu předcházet, jak ho monitorovat, co jsou pro nás nepřekročitelné limity, co se týká dopadu na životní prostředí, jak se budou řešit případné spory, když se nedohodneme. Takže rozhodně to není o té částce. Tak kdyby to bylo jenom o té částce, tak můžu asi s nadsázkou říct, že už máme dohodu od 30. května. Takže z tohohle důvodu proto trvaly ty jednání tak dlouho, protože spoustu toho zabrali opravdu odborné diskuze, jak geologů z naší strany, tak z polské strany a řešili spolu, co jak vyřešit. Chodili, jezdilo se na, vlastně geologové jezdili do dolu se podívat, jestli to, co jim říká, je realita a tak dál. Takže z tohohle pohledu si myslím, ne myslím, opravdu mě mrzí, když zazní, že je to hlavně o té částce. Protože to by bylo strašně jednoduché domluvit tu částku a už bychom se nemuseli měsíce kvůli tomu pálit tolik času. Určitě, já jsem ale ani nekritizoval, že tam ta částka je, jo, to je prostě, že někdo... Ale není to jenom o té částce, jako není to ani 20% té smlouvy, je to prostě jedna sedmnáctina maximálně z té smlouvy. Jasně, ale to je jako úhel pohledu, jo? Prostě druhý úhel pohledu je ten můj a to ten, že sice jste stanovili jako přesné podmínky, z jakých můžou těžit, ale řekli jste jim, že můžou těžit do roku 44 přesně v rozsahu, jak jim chtěli. Takže my jsme jako nezískali nic. Jako z tohohle pohledu mě sice mrzí, že budou těžit, proto jsem to neřekl na začátek, protože někde i jinde v Polsku nemají problém s tím, že třeba neotevřou nové ložisko a radši přijdou na transformaci od uhlí. Ale bohužel tady celou dobu je to postavené tak, že si to během vlastně toho jednání si vytvořili to povolení na 2044 a 2-3 roky se jednalo před tou soudní žalobou a nedospělo se k ničemu, ani k tomu valu, jak jste říkal, který slibovali. Takže z tohle pohledu představa, že bychom jim jako výrazně dokázali zkrátit dobu těžby jenom svým rozhodnutím, že to chceme ve smlouvě, je dost nereálné. Na druhou stranu jsme tam ale zasadili třeba to, že bude fond malých projektů, se to sice jmenuje vzhledem k tomu, jak to celé je, ale bude to prostě fond, který každý rok bude česká a polská strana plnit a budeme z toho dělat opatření pro zadržování vody, pro řešení prostě toho problému i v krajině. Nejen ty vodovody, co jsou v úvodu, ale aby opravdu se dalo pracovat jako s celým tím problémem a nejen vlastně, jak jsem říkal na začátku, převedla voda do vodovodu, do domácnosti, ale žili jste na poušti. Jako bude se řešit celý ten problém.
Jo, v pohodě, já už hlavně nechci zabírat čas, omlouvám se, že jsem to tolik, tak. Že bylo ještě tady těch dotazů. Pardon, mám tady ještě dotaz v chatu mezi tím od Jiřího Krista, proč Polsko nemůže čerpat vodu z dolu tam, odkud odtekla, to je na české území, tedy alespoň těch našich 50 sekundových litrů. Na profilu byla pískovna Grabstein. Takto fungují stavební předpisy v Berlíně, nelze vodu odstranit, musí se vracet do prostředí. Jako promovaný geotechnik souhlasím, že podzemní stěna je krátká, mělká. Kdo to je? Teď vás, pane Židek, není slyšet. To je v pohodě, já jsem nemluvil. Já jenom, že ta stěna je navržena mezi ty dvě uhelné vrstvy, které by měly těsnit. Je to, jestli je krátká nebo není, to už, jako, jak jsem říkal, musíme nějak v dalším jednání řešit. A co se týká té platby za vodu, je pravda, že to mě taky napadlo, že by mohli normálně platit hlubinný odběr, tak jako platí jakákoliv jiná společnost v České republice, když nám teda odebírá vodu, ale bohužel to se úplně nezhledalo s pochopením. No. Ale jako je to dobrá připomínka, určitě je to relevantní, ale bohužel to se dozrovna tohleto do té smlouvy nedostalo. Tam byl, já jsem... Ale radši bych to vyměnil za ty emisní limity třeba, které tam jsou. Pardon, já jsem jenom pochopil, že návrh byl, že by se ta voda měla čerpat zpátky do Čech a ne do Nisy, teda. Jo, takhle. No, tak to úplně nevím, jak je to realizovatelné. Ona, ta voda není úplně čistá, že, když projde tím dolem. Nevím, jestli by to bylo vhodné to nechávat zasakovat na jednom místě, jestli by to nemělo dopady do životního prostředí, ale to už jenom jako jsou moje dohady, proč se o tom ani neuvažovalo. Dobře, opravdu vlastně jsme sebrali slovo Aně Kšírové, která už tady netrpělivě čeká, tak máš teďka slovo, prosím. Díky, já čekám trpělivě. Tak já možná začnu tím, co už zmiňoval Milan Starec, a co si myslím, že jako v téhle kauze je hrozně důležitý. A to je to předběžné rozhodnutí Evropského soudu, které vyšlo z kraje loňského léta o nutnosti okamžitě pozastavit těžbu v dole Turów. A to zdůvodnění bylo, že tady hrozí nevratné škody na životním prostředí a tak lidském zdraví. Což to lidské zdraví je vlastně rozměr, o kterém se ve věci toho dolu Turów málo mluví. A já jsem moc ráda, že je tady dneska i pan doktor Šrám, který se dopadům těžby uhlí a spalování uhlí na lidské zdraví věnuje celý život. Udělal v tomhle úplně neuvěřitelnou práci. Takže věřím, že o tom bude víc mluvit on a já to krátce zmíním ke konci. Když jsem to tady poslouchala, tu diskuzi mezi Milanem Starcem, který na celé té kauze udělal úplně jako neskutečnou práci a strašně moc to odřel a myslím si, že třeba ten postoj Libereckého kraje teď k tomu, o co se Milan snaží, je úplně vlastně jako těžce odpustitelný, protože Milan toho otáhl na tom hrozně moc a celý sousedský spolek Uhelná bez jejich práce by nejspíš celá tahle kauza ani nebyla, nebyl by celý spor u Evropského parlamentu, protože by prostě Česká republika nikdy ani v první řadě nepodala nepodala nesouhlas, nevyslovila nesouhlas s tím prodloužením těžby do roku 2026. To je strašně důležité si uvědomit tohle. Celé to, když jsem poslouchala teda tu diskuzi, tak celé to působí trochu jako takový ten právě sousedský spor, jako vy nám berete vodu a tak se to tady nějak vyřeší, postaví se vodovody, tak je tady fond nových projektů a tak. Působí to dojmem, že se musí hledat nějaký kompromis. Ale vlastně tady existuje i jedno minimálně střednědobé win-win řešení a tím je právě ten už zmiňovaný fond spravedlivé transformace, který vlastně vznikl v Evropské unii k tomu, aby se regiony, jako je ten turušovský region, transformovaly, protože spalování uhlí dneska se stává stále dražší a je neudržitelné. Je dražší proto, že se do ceny toho uhlí konečně promítají škody na klimatu a na lidském zdraví a na životním prostředí, které to spalování uhlí způsobuje. Takže je v pořádku, že je to stále dražší. Ten fond spravedlivé transformace má sloužit tomu, aby pomohl proměně tady těch uhelných regionů, kde žije spousta lidí, kteří jsou svým živobytím na tom uhlí závislí a není to jejich chyba,
my všichni z té jejich práce samozřejmě těžíme, když svítíme, nebo když si topíme, nebo když prostě jako dáváme jídlo na chlazení do ledničky. Tak aby tihle lidé neodnesli to, ten odchod od uhlí svým živobytím, aby vlastně neskončili na dlažbě, aby neskončili bez práce, aby kvalita jejich života neklesla. Díky té spravedlivé transformaci, která má teda pomoci těm uhelným regionům v tom, aby se z nich stala místa, kde bude jiná práce, kde vzniknou nová pracovní místa, kde zároveň sebou tahle proměna ekonomiky přinese i lepší životní prostředí, kvalitnější životní prostředí a vlastně lepší zdraví, protože opravdu ta těžba spalování uhlí má na lidské zdraví naprosto katastrofální dopady, tak k tomu všemu teda slouží ten fond spravedlivé transformace. A ten má nějakou podmínku, že ta těžba uhlí musí skončit do určitého data. Což vlastně polská vláda turušovskému regionu, který o tu spravedlivou transformaci má zájem, který chápe, že ta těžba uhlí je neudržitelná, tak polská vláda a společnost PGE tím rozhodnutím těžit do roku 2044 tomu regionu tuhle možnost berou. Takže je tam velké riziko, že se to že se ta těžba v Turově a to spalování uhlí v turské elektrárně stane neudržitelným, že to bude moc drahé a hrozí, že ti horníci skončí na dlažbě, že vlastně tam ta těžba skončí náhle, neplánovaně a celý ten region vlastně se z něj stane takové jako vyloučené místo bez peněz na svoji proměnu. A tohle je strašně důležitá věc, protože i řada lidí v tom regionu si to uvědomuje, řada těch horníků si to uvědomuje a oni mají zájem o to, aby byli zapojeni do té spravedlivé transformace. A vlastně je to polská vláda, je to společnost PGE, kdo jim v tom brání. A já považuji za velkou škodu a velkou chybu vlastně ze strany české vlády i Libereckého kraje, že o tomhle víc nemluví. Já chápu, že Česko nemá páku na to, jak je k tomu donutit. Ale je potřeba o tom mluvit, protože z toho jsou potom třeba nějaké mediální výstupy, je šance to dostat do polských médií a tím vlastně vytvářet nepřímý tlak na tu polskou vládu, aby k té spravedlivé transformaci přistoupila. Takže to je to středně dobré win-win řešení, které pomůže vlastně všem, jak těm lidem, kteří v tom dole pracují a žijí kolem něj, tak lidem vlastně na české i na německé straně o tom. Tady dneska ještě nebyla řeč, nebo nevím, já jsem přišla trošku později, ale v Žitavě zase tak tam Důl-Turov představuje významné ohrožení, protože narušuje statiku těch domů pravděpodobně. No a v krátkodobém hledisku je samozřejmě potřeba, jak už tady Milan říkal, dosáhnout té dohody, ale ta musí být taková, že opravdu musí tu škodu chránit a já myslím, že jsme tady dobře viděli, že prostě není jisté, že tam jsou nástroje, kterými se sama Česká republika vlastně není jistá, jestli budou fungovat. A viděli jsme taky, že ten tlak na Polsko dobře funguje, že ve chvíli, kdy byla podaná žaloba k soudnímu dvoru, tak Polsko konečně přišlo k tomu jednacímu stolu. Teď je možné, že díky tomu, že Evropská unie začíná vlastně strhávat dotace Polsku, protože to odmítá platit pokutu, odmítá uposlechnout to nařízení Evropskému soudu, tak je možné, že to zase vytvoří nějaký tlak na větší ochotu Polska přistoupit k nějakému dobrému řešení. A je potřeba prostě tyhle tlaky aplikovat, protože se ukazuje, že bohužel funguje, aby se taky přála, aby to šlo nějakou dohodu, aby to šlo jako s nás. Ale tyhle tlaky je potřeba uplatnit. A ještě bych se na závěr ráda zastavila u toho zdraví. To totiž ta dohoda bohužel taky neřeší. Tam se řeší vlastně, jako jedna absurdita je, že se řeší jenom to znečištění, které pochází z toho dolu, nikoli z té elektrárny. Ale ten důl je s tou elektrárnou jako spjat, to prostě nemůže být jedno bez druhého, to uhlí, které se vytěží v tom dole, se následně spálí v elektrárně. A tahle elektrárna každý rok stojí podle odhadu evropského think tanku pro energetiku a čistý vzduch, život předčasně. Asi 120 lidí, způsobuje asi 2000 nových astmatických záchvatů ročně, způsobuje 50 000 dnů pracovní neschopnosti a z toho na českém území dopadá asi čtvrtina zhruba
Samozřejmě nedá se to úplně přesně odhadnout. A tohle jsou škody, které ta dohoda bohužel neřeší. Tam dochází k monitoringu, nebo tam se řeší monitoring znečištění ovzduší částicemi prachu PM10 a PM2,5, ale neřeší se tam další spodiny z té elektrárny, jako je rtuť, která je neurotoxická a která ohrožuje vývoj nervové soustavy dětí mimo jiné. Neřeší se tam oxidy dusíku, které také způsobují onemocnění kardiovaskulární soustavy nebo plic. Neřeší se tam prostě tyhle splodiny. A taky tam není jasné, co se stane v případě, že ty limity vlastně budou překračovány. Tam se řeší jenom to, že se to bude monitorovat, což je určitě dobře, ale neřeší se vlastně, není tam napsané, co se bude dít. Je tam v případě hluku, ano, v případě hluku je tam napsáno, že polská strana má předložit nějaké řešení a zařídit, aby se to už neopakovalo, ale tohle to tam vlastně u těch emisních limitů není. Takže i z hlediska toho zdraví ta dohoda není úplně dostatečná a je potřeba se tomu víc věnovat. Je taky potřeba tohle téma víc komunikovat a já jsem moc ráda, že po mně bude na řadě pan doktor Šrám, který o tomhle snad bude mluvit. Tak díky, to je konec mého příspěvku. Já moc děkuju. Mám k tomu možná, k tomu, co Anička říká, mám nějaké poznámky. Jedna poznámka je, že, a to třeba nevím, někdo z vás mě odpoví, jakým způsobem se vlastně k této kauze staví Německo. Je to dotaz od několika našich členů, které měli na mě předem, takže to bych rád slyšel. A druhá věc je, jedna věc je vlastně ten fond spravedlivé transformace. A druhá věc je modernizační fond. Kam jdou vlastně peníze z evropských povolenek? A tento modernizační fond, teďka tím, jak ty povolenky jdou nahoru, tak jako děsným způsobem vlastně roste. Jo. Pro Českou republiku bylo původně 120 miliard eur a nyní se čeká, že to může být až 500 miliard eur. A to Polsko zjevně, prostě jako řeknu to upřímně, ještě zaostalejší, zřejmě má nárok ještě na větší část toho. Jo. A v této souvislosti se zeptám, je tam nějaký, existuje nějaký plán, jako kdyby ten důl koučil dřív, tak jako, že by to třeba se trošku otočilo jinam a neohrožovalo to zrovna Česko a ohrožovalo to už jenom ty už zničený území? Nevím vůbec, dotaz. Někdo má odpověď, jestli ne, tak dobře, Milan Starec. Já jsem myslel původně, že to je na Anu Kšírovou, ale tak řeknu aspoň k tomu Německu pár slov, co vím teda, jo, samozřejmě mě všichni doufám, že mě doplní, ale tak Německo právě dlouhou dobu bylo, řekněme, mnohem pasivnější než Česká republika, protože ono je ten problém až tolik netačil ve smyslu té vody, protože Žitava je sice poměrně velké město, jenom asi 25 tisíc obyvatel, ale to zásobování mají vyřešené tím, že vlastně je tam voda, pitná voda dovedená z Lužických hor, z té části, které oni říkají Zitavogebirge, a vlastně je to v tom údolí, kde je Česká brána, takový hezký skalní útvar, a tam, když vlastně jdete k té České bráně směrem od Hrádku, tak tam narazíte na, já nevím, 15-20 vrtů a odtamtud je právě přivedená voda do Žitavy a do těch okolních vesnic, co jsou přímo u toho dolu. Takže je, jakoby netrápí ta pitná voda. Co je ale hodně trápí, je, že ta voda se samozřejmě ztrácí z toho území německého a z toho podloží. No a tím, jak se ztrácí ta voda z toho podloží, tak to zbytek té horniny si sedá, že jo. A v jedné studii vlastně vyšlo, že ten pokles už byl více než metr a další řádově jednotky metrů můžou nastat při té pokračující těžbě, což samozřejmě je těžko představitelné, jaké následky to může mít jako na statiku nemovitostí a tak dále. Takže Žitava jako město už se do toho poměrně hodně zapojila, ale Německo jako má to těžké se získáním podpory jako v saském parlamentu a Bundestagu už vůbec, protože když půjdete po té hranici dál nahoru na sever, myslím po hranici polsko-německé, tak narazíte na hnědouhelné doly, které jsou pro změnu na německé straně. Že? Takže bohužel oni jsou, jakoby byl by to hodně pokrytecký přístup, kdyby vlastně Němci tady jakoby bojovali za zavření Turova, protože samozřejmě jako Poláci v tu chvíli by mohli říct, ale tak zavřete jen Švalde, že jo? Jako, jo, takže oni v tomhle, ta situace je prostě trošku jiná. Dobře, děkuji. Já myslím, že dáme slovo panu doktoru Šrámovi. Já zkusím nazdílet tu jeho prezentaci, docela se mě to snad daří.
Tak. Dámy a pánové, krásné odpoledne. Já jednak děkuji za vlídná slova paní Kšírové a svým způsobem ji nahrála na smeč. Jo. Tak Jirko, kdybyste s tím popojel, já chci upozornit na to, že doposud jste se bavili tady o problémech s vodou, ale že zejména z hlediska toho dolu a té přilehlé elektrárny je tu otázka i znečištěného ovzduší. A takže tady bych chtěl upozornit na, kdybyste, Jirko, mohl byste popojet dál? Jirko? Už jsem dál, nebo ještě dál? No ještě dál. Jste zatím na prvním obrázku. Tak to je nějaká chyba, protože já tady posílám obrázky a vy asi nevidíte teda. No já vidím pouze první obrázek. Aha. Tak pardon. Já to zkusím ještě jednou. Někde se stala chybička. Jo, já už to vidím, kde je chybička. No, tak dobrý. Já se chci bavit o jemných prachových částicích, PM2,5, jo. Kdy se udává, co to znamená pro Evropu a nicméně na základě tohodle toho Světová zdravotnická organizace doporučila standard pro PM2,5 10 mikrogramů na metr krychlový za rok. Můžete mi to tam zase... Malý moment, hned to bude, já tady asi dělám něco špatně, tak to musím... Tak další. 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 Tak, vidíme to nebo ne? Jsme se zasekli u jemných prachových částic a už jsme byli u toho dalšího. Dobře, tak. Tak dál. Zkusíme to. Takhle je to vidět aspoň v tom, nevím, co se mě to děje, vidím, že... No to jste přeskočil, ale já jenom řeknu, co tak. Bylo tam předtím, že ty standardy jemných prachových částic v Evropské unii, jak vidíte, 20 mikrogramů na metr krychlových, ve Spojených státech 12 a WHO je 10, další. A ve Spojených státech na studii, která byla dělána v 545 okresech, se zjišťovalo, i když se ty nízké koncentrace, které jsou ve Spojených státech ve srovnání s náma dále sníží, v tomto případě to bylo během těch 7 let 1,6 mikrogramů, takže došlo k prodloužení střední délky života, což znamená, že opravdu má význam snižovat i ty nízké koncentrace, přičemž situace v České republice je přirozeně výrazně horší. Další bych prosil. Další. Vidíme další, nevidíme. Tak to se mnou mluví špatně, tak to ukážeme takhle. Pardon. No, další v obrázek, tohle to jsou výsledky polycyklických aromatických uhlovodíků v moči novorozenců, kdy se srovnával okres České Budějovice a Most. Tady bych chtěl říct, že situace je dneska prakticky v Mostě znečištění ovzduší. Máte stejný jako v Českých Budějovicích, nicméně vidíte, že ty důsledky znečištění ovzduší v létě jsou dvakrát horší než v Budějovicích a v zimě skoro čtyřikrát. Další bych prosil. A když jsme teďko, další, a když jsme teď dělali u těch dětí, analyzovali, jak je to s respiračními onemocněními, tak se zjistilo, že zase i ty respirační onemocnění jsou vyšší v Mostě než v Českých Budějovicích. Jo. Čili tady je vidět, že ta zátěž, která byla na rodičích, se pravděpodobně přenáší do další generace. Takže ty změny, které vyvolávají jemné prachové částice, což v tomto případě bylo znečištění ovzduší v pánevních okresech severních Čech, že se vám přenáší do dalších generací. Další bych prosil. A my jsme teď dělali studii, kdy jsme hodnotili, jaký je vliv zátěže v průběhu těhotenství na kognitivní funkce u dětí v 5 letech. A zjistili jsme, že když se hodnotilo
peroxidaci lipidů v plazmě matek při porodu, takže ta vyšší hladina zhoršovala výsledky těch kognitivních testů. Jo. Takže je vidět, že ty jemné prachové částice nám taky nepříznivě ovlivňují psychologický vývoj dětí další. Studie, která byla dělána v Seattlu, kde se 10 let sledovalo vliv jemných prachových částic, tady vidíte, jaký tam měly koncentrace. Takže ty, které byly vyšší než ten průměr, tak se u nich výrazně více prokazoval výskyt demence. Čili, že ty důsledky znečištění ovzduší mají opravdu velmi závažné výsledky na populaci. Další bych prosil, tak abych to shrnul, tak je potřeba si uvědomit, že ty zvýšené koncentrace jemných prachových částic vám zvyšují výskyt autismu, poruch kognitivních funkcí u dětí, onemocnění depresí, incidence demence i Parkinsonovy choroby, další. Jak zmiňovala paní Šírová, koncentrace NO2 vyšší než 30 mikrogramů na metr krychlový, tak ovlivňují u dětí pozornost, neuropsychický vývoj, duševní zdraví i výskyt ADHD. A teď, co si myslím, že by se mělo udělat z hlediska dolu Turov, tak by mělo být zajištěno monitorování PM2,5 a NO2 v okrese Liberec, abychom věděli, jaká je současná zátěž na českém území. A pokud by byly zjištěny zvýšené koncentrace jemných prachových částic NO2, měla by být pro okres Liberec přijata... Měla by být přijat výzkumný program studující oxidační poškození novorozenců, respirační nemocnost a neuropsychický vývoj u dětí předškolního věku. Tak to je asi tak, co já jsem k tomu chtěl říct. Děkuji za pozornost. Dobře, děkuji mnohokrát. Má teďka někdo dotazy přímo k panu doktoru Šrámovi? Můžete i psát, jestli chcete. Možná můžu jenom ukázat tady něco, krátce promítnout. Určitě. Já jsem chtěla jenom promítnout vlastně tady ten výsledek té studie toho evropského think tanku CREA. Vy tady vlastně vidíte, jak daleko ta koncentrace těch prachových částic, o jejichž jako destruktivním vlivu na zdraví lidí a dětí zejména mluvil pan doktor Šrám, jo, že vidíte, že to vlastně jako zasahuje hrozně daleko, že tam je prostě, že i do Prahy vlastně jako to má nějaký vliv, jako o Liberci už vlastně vůbec jako nemluví. Jo. To je teda to celoroční koncentrace, to je to PM2,5. Tady ta další mapička, která tam je vidět, tak to je zase PM2,5. Teď se tady dostáváme k těm oxidům dusíku. Zase vidíme, že prostě to zdaleka není jenom to nejbližší okolí, ale že je to jako poměrně široký okolí, významná část České republiky. Tady vidíme, zase o tom řeč nebyla, ale kam se ukládá rtuť z toho dolu, že zase je to významná část Libereckého kraje. Chci říct, že nějaká data k tomu už jsou. Určitě bychom potřebovali i něco konkrétnějšího, než je tahle studie, ale tak pro ilustraci těch slov vlastně. Já bych na to navázal to, co vy jste říkala. To vzniklo na základě určitého modelování a já si myslím, že vzhledem k tomu, že určitě nejvíc poškozené je Liberecký okres, že by se mělo vypracovat program toho monitorování pro Liberecký okres, aby se vědělo, jak to teda vypadá v současné době, jestli se to zhoršuje, nezhoršuje se, a na základě toho se dělali opatření. A myslím si, že tohle by mělo být součástí té dohody, protože tam se vlastně o těch, jak vy jste opakovaně říkala, o těch zdravotních aspektech toho znečištění vůbec nemluví. Že jo? Protože jedna věc je ten důl a hned vedle je teda ta elektrárna a myslím si, že bych se na to z hlediska vlivu na zdraví, to je
to se sčítá. Já jsem zval ještě vlastně k účasti lidi z Frank Bold jako právníky, ale oni na tom by jsou v podstatě podobně jako pan Žídek, to znamená, že vlastně jsou nějak právně zavázaný, že teďka k tomu vlastně nemůžou nic vystupovat. Ale přesto mě některé věci říkali. A jedna ta věc je, že bohužel vlastně mezistátně nejde žalovat znečištění ovzduší. Že já nejsem právník, ale že ta voda, to je prokazatelný a to je škoda na životním prostředí. Zatímco znečištění ovzduší a že jsou mrtví lidi z toho a umírají a nemocní, tak to je zřejmě jako vlastně pohoda, no, jako řeknu to takhle ironicky. Tak to je jenom vlastně takový komentář. A já bych na tohle to navázal, že si myslím, že otázka žalob je jedna věc, ale péče o ty lidi v Libereckém okrese je druhá věc a že tomu by se měla věnovat právě na základě toho znečištění pozornost. Pan Žídek slyší a... A chtěl bych něco říct. Určitě to beru jako podnět k tomu rozšíření toho monitoringu, myslím jako toho dlouhodobého, aby jsme věděli. A jen jsem chtěl říct, že kvalita ovzduší tam není úplně ignorovaná ani ve smyslu spalování toho uhlí. Protože je tam celý dlouhý článek o tom, že Poláci musí aktivně a více financovat své vlastně obdoby programu, jako my máme kotlíkové dotace, aby právě ustoupili ty lokální topeniště podél hranic a budou nám to reportovat. Takže my budeme vyhodnocovat, jestli adekvátně podporují vlastně přechod od uhlí u těch domácností jako takových. A 2,5 PM budeme monitorovat ne tak, jak je to teď vlastně na jedné stanici jediné, protože to ostatní, jak říkal pan Šrám, je vlastně matematický model, ale budeme mít v vozovkách, když to řeknu lidově, obklíčen ten důl, včetně té elektrárny, aby jsme ten monitoring měli opravdu precizní a dokázali vymodelovat přesně, odkud to znečištění jde, nehledě na to, že teď nevím, jestli to přímo spadá pod ČGSko, ale jsou připraveni i na bázi chemické analýzy řešit, odkud ten prach pochází. Že to bude záslužný, no. Já bych tady tomu jenom možná dodala, že ano, to tam je, přišlo velmi vtipné, že se řeší vlastně ty jednotlivé domácnosti, ale nezmiňuje se tam ta obrovská elektrárna, že to je takový jako prostě... Tak to klidně... Jako kdyby jako se řešilo odřené koleno, ale už se neřešila prostě slezy na plíce jatra. Protože celou dobu se brání tím, že se dostanou do energetické nouze a jejich energetická bezpečnost bude narušena. My samozřejmě to můžeme vidět jinak. My máme to štěstí v uvozovkách, to štěstí, že nám nechali vybudovat dvě jaderné elektrárny v minulosti. A nejsme závislí jenom na uhlí, ale bohužel u Polska, a tam bych chtěl zmínit, že jako aby to neznělo furt jenom negativně, že Polsko je jako nějaký zločinec uprostřed Evropy, ale Polsko má třeba větší podíl obnovitelných zdrojů než my, takže oni samozřejmě nějakou cestou se už vydali, ale vzhledem k tomu, že nemají jádro, tak jejich podíl uhelné energetiky je prostě obrovský, to jako jednoznačně ano, ale není to, že by na tom stagnovalo. Co se týká té transformace, která byla zmíněna, tak v některých částech Polska už na to přestoupili. Je zajímavé, že některé ty doly, které na to přestoupily, taky patří PGE a z nějakou důvodu tady v tom výběžku prostě na to nepřestoupili. Můžeme se domnívat, dohadovat, proč možná některé argumenty dneska zazněly. A když se na petičním výboru řešilo celý ten problém trošku z jiného úhlu, tak tam zrovna Z-Cluster vystoupil, že by chtěl transformaci od uhlí, ale co mě třeba na nich hrozně zarazilo, protože mi se moc líbila ta jejich studie o tom, jak vlastně pomocí větrné, solární a vodní energie přejdou vlastně, převedou ten výkon té elektrárny do obnovitelných zdrojů. To mi tam velmi zarazilo, že Z-Cluster přímo před zástupci Evropské komise řekl, že podporuje až po vytěžení toho uhlí ten přechod. Což byla zajímavá diskuze, protože zástupce Evropské komise za Polsko tam dokonce řekl, že to teda ani omylem v úzovkách, když to zjednoduším, protože to má být peníze za to, že člověk právě, jak říkala paní Kšírová, ukončí jednu ekonomiku, aby měl peníze na to zahájit novou. A ne, že když jedna dojde, protože došlo uhlí, tak postupně přijdou vinou.
Já si dovoluji tady jenom dát snímek. Určitě, to znám. A tohle to asi podíváte, tak znáte, se vsadím, že... ale taky z toho plyne jedno hezké, když tam vidíte, já nevím, jestli vidět moje myš, ale jak tam hezky ta špinavá elektřina z toho Polska jde do Čech. No to je tím otevřeným trhem, ono zase ta elektřina od nás určitě ve větším objemu jde do těch ostatních zemí. Jo, to tady může vidět, ono to tady je, ale to s tím nechci zdržovat. Dobře, já si myslím, že tohle to teďka, co bylo řečeno, přesně směřuje k tomu, aby se ujal slova poslední panelista, jestli je schopný teda, já nevím, já vidím ho ve vlaku stále, jo, takže dávám slovo Jirkovi Kristovi a myslím si, že lecos přímo ještě může reagovat a říct tu situaci na tom Ostravsku. Děkuji za slovo. Já se omlouvám, opravdu jsem to takhle neplánoval, že budu vysílat z vlaku z chodbičky, ale na druhou stranu já vysílám z expresu Varšavia, z Prahy do Varšavy, takže to je takové kouzlo nechtěného. A velmi pozorně jsem poslouchal všechny předcházející kolegy a kolegyně panelistky a mohu jenom vlastně přiložit polínko zkušenosti člověka, který žije zhruba 15 kilometrů od hranice s Polskem, ale musím říct, že to je jiné Polsko, než na úrovni Turova a Libereckého kraje. Moravskoslezský kraj sousedí v podstatě s oběma Polsky. Jak s tím starým Polskem, s tím tradičním Polskem, které je ve svých hranicích od roku 1918, stejně jako my, tak s tím novým Polskem, které vlastně se posunulo tam, kde bylo tradičně Německo. A věřte mi, že to je obrovský rozdíl. Jak přístupu k sociálním věcem, tak k ekonomice, tak k životnímu prostředí. Dá se říct, že bychom mohli sdílet zkušenosti s kolegy z okolí Turova, to, co pan doktor Šerám dobře ví, co zažíváme my v Moravskoslezském kraji v otázce ovzduší a dálkového přenosu emisí. Ale nejenom to. Kdybych měl říct, jaký je rozdíl mezi Moravskoslezským krajem a katolickým vojvodstvím, tak jednoduše bonmot to tak říká 20 let. Oni ti Poláci taky dělají transformaci, ale vycházeli z úplně jiného základu. 80. léta, výjimečný stav, potom jiné ekonomické priority a ekonomicko-politické priority. V Polsku není úplně jednoduché říct, zavřeme teplárnu na uhlí a nahradíme ji teplárnou na zemní plyn, protože zemní plyn rovná se Rusko a Rusko je tradiční nepřítel a soupeř, zvláště v této vypjaté době, takže tam ty věci, které u nás se řeší energeticko-technicky, tak tam se řeší hodně politicky. A v těch souvislostech je dobré vnímat, bylo by dobré, aby třeba vyjednávací tým, který naše vláda vysílá do toho boje o Turov, aby měl i odborníky, kteří jsou schopni vnímat tyhle ty polské konsekvence. Polsko je velký národ, oni mají 3,5x víc obyvatel, 38 milionů, momentálně zažívají velkou demografickou krizi a řadu dalších zklamání. Oni jednu dobu prostě aspirovali, že budou dílna Evropské unie a najednou slyší, že jejich uhlí a špinavou elektřinu nikdo nechce. Ocelí se to takhle nahlas neříká. Zajímavé je, že oni Poláci, jak říkám, že Rusy nemají rádi, tak 10 milionů tun černého uhlí dneska dováží z Ruska. A část toho uhlí reexportují i k nám. Ta mediální věc, co teď proběhlo, dovoz australského uhlí, těch 1000 tun přes Labe, to byla jenom opravdu taková menší šaráda. Daleko větší množství se dováží z Polska a dílem je to i ruské koksovatelné uhlí. Takže hezká věc zavřít si naše Moravskoslezské doly nebo Ostravsko-Karvinské doly, ale hutě jedou dál. Letošní a loňský rok budou rekordní ve výrobě, bohužel i v emisích. A v tomhle tom jsme si s těma Polákama možná podobní, že zatím ta transformace neprobíhá úplně spravedlivě ani úplně naplno. Dokud prostě ty fabriky sypou prachy, tak není úplně tendence je zavřít. A to je společné pro Turov i pro katovické nebo ostravské hutě. Takže já bych si moc přál, aby Poláci rychle dohnali tu ztrátu. Jsou tam vidět jako rostoucí spolky a občanské hnutí,
nedávno k tomu měli vynikající seriál Hospodářské noviny. Z našeho pohledu malé městečko za hranicí Rybník, ono má ve skutečnosti 140 tisíc obyvatel, takže je 1,5x větší než Liberec, tak tam třeba je první Polák, který vysoudil škody na vlastní vládě, na škody na životním prostředí, což se u nás nikomu nepovedlo, ani těm aktivistům, kteří do toho soudu šli. Takže nezbývá, než držet palce, aby tihleti lidi projevili svoji nějakou občanskou sílu, volili jinou politickou reprezentaci, která třeba víc dá přednost zdraví lidí před ekonomickým efektem, urychlili tu transformaci. Nikdo neříká, zavřete ty ocelárny úplně. I v západní Evropě, v jižní Evropě fungují ocelářské podniky, ale fungují jinak. Menší primární výroba surového železa, větší. Ušlechtilé výrobky, nedováží se koks a ruda, a tak jako to děláme my z toho Polska a z Ukrajiny, dováží se rovnou surová ocel a ta se transformuje na výrobky s vyšší přidanou hodnotou. Proč ne takhle? A vyžaduje to samozřejmě velké investice, ale od toho máme nejenom, jak tady zaznělo, ten Fond spravedlivé transformace u nás v kraji, je to kolem, tuším, 14 miliard korun, ale ten modernizační fond opravdu neskutečně nabývá na objemu. Jenom pro informaci, není to teda bohužel 120 miliard euro, ale je to zhruba 250 miliard korun, který máme dneska k dispozici. A s tím už by se dalo udělat něco jak na české, tak na polské straně, ale ve chvíli, kdy se těch peněz zmocní lobbysti a budou to investovat do prodlužování svých špinavých biznisů, tak je jako nadlouho ta věc ztracená. Takže záleží hodně na tom, aby jsme vymáhali od našich vlád, jak Poláci, tak i v podstatě plnění nějakých cílů věcných, nejenom utratit peníze, ale dosáhnout i nějakých efektů. Ten parciální problém v tom Turově, si myslím, že se jeho řešení se urychlí tím, že pokud Poláci nevystoupí ze systému plateb za emisní povolenky, tak časem bude i pro ně ten provoz bogatině neefektivní. Na té ploše 30 km čtverečních by se vešlo 3000 MW výkonu solárních kolektorů, které by mohly fungovat v úplně jiném režimu, než to, co se tam děje dneska, se všemi těmi škodami na čistotě a ty ztráty na životech. Já potvrzuju to číslo 600 tisíc za Evropu, protože v Polsku se to odhaduje na 40 tisíc úmrtí roční. A z toho bogatyně asi může připsat 7%, protože vyrábí 7% polské elektřiny. Takže to jsou šílená čísla, kdyby to někdo dal do kontextu, tak by ta česko-polská dohoda vypadala jinak, ale bohužel soustředilo se to podle mého soudu na příliš úzké pásmo problému a úzké pásmo řešení. To řešení by mělo být komplexnější a širší. Tolik za mě. Děkuji. Tak já moc děkuji Jiřímu Kristovi. Určitě vlastně je to daný do zajímavého kontextu. Teď mě to teda vlastně říká, že jsem měl pozvat vůbec nějakého historika sem, což by bylo asi docela zajímavé, ale už ho tady nemáme, takže děkuji, že se ho zastal. Já jsem ještě možná chtěl poznamenat, že právě v roce 1990 Josef Vavroušek, když se stal federálním ministrem životního prostředí, tak to, co velmi prosazoval, bylo, aby se to životní prostředí neřešilo po státech, ale po regionech. Jo? Tím také vlastně vznikl ten program Černý trojúhelník a povedlo se nějakým způsobem hodně toho vlastně vymístit a vlastně tam zůstala tak trošku, jako si myslím, černá tečka, i když to tak není pravda ani na naší straně, ale hrozně moc se tam zlepšilo. Takže já stále doufám třeba, že to bude mít postup jako je ten názor té naší vlády, kdy během prostě nenápadně během 5 let se změnilo to prostě úplně radikálně vlastně ten postoj ke konci uhlí. A že stále doufám, že v tom Turovu k tomu dojde. Já se teďka zeptám, máme tady ostatní lidi, já myslím, že jsme v podstatě skončili vystoupení panelistů, tak jestli teďka někdo chce říct z publika, tedy jako vlastně z dalších poslouchajících k tomu něco, tak Já se hlásím, jo.
Dobře, tady se hlásí je Radim Šrám zatím. Já jsem chtěl doplnit pana Kirsta, který se bavil o Ostravsku, že právě v okrese Karviná podstatná část znečištění, která tam je, je z Polska. To bude jen takový doplněk. No, já si jenom vzpomínám, jak byl COP 25, který byl teda v Katovicích a jak tam Poláci předváděli všechno, jak je uhlí krásné, jak tam rozdávali uhlí všem účastníkům toho klimatického summitu a tak jako, tak trošku pak, když tam vystoupila Greta, tak to trošku myslím, že ona i byla překvapená tím, že to jaksi zradikalizovali ještě, ale to je jenom taková domněnka. Ale máte někdo další ještě nějaké dotazy? Já tady s dovolením vypnu Jirkovi Kristovi zvuk, protože se zdá, že bojuje s vlakem. Jestli nikdo nemá žádný dotaz, tak nikdo nám utek místo toho, dobře. Tak já... Jirka Krist se hlásil. Jestli se hlásíš, tak jo, prosím. Jestli můžu ještě k tomu, k té decentralizaci těch politik. Já jsem z regionu, který má 60 tisíc obyvatel v 50 obcích na Opavsku a my jsme tam zřídili 15 měřících stanic v rámci spolupráce s Národní energetickou firmou ČES. A v celém katovickém vojvodství ta síť těch měřidel není tak hustá a my měříme teda PM2,5 a PM10 a měříme proto, aby jsme mohli říct, že máme zametenou před vlastním prahem. V souvislosti s tím vlastně propagujeme kotlíkové dotace a neříkáme všechno znečištění z Polska, protože sami víme, že hodně toho znečištění si tam vyrábíme sami, ale jak měření, tak ten investiční program Zelená úsporám slouží k tomu, aby jsme mohli říct, my to řešíme, tak to řešte taky. A zaplať pán Bůh, Poláci opouští tu politiku, kdy oni dotovali paliva, to byl bezednej důl, do kterého házeli peníze. A třeba Krakov přebírá tu filozofii kotlíkových dotací a nové zelené úsporám a daří se jim tam snížit to znečištění velmi, velmi výrazně. Takže já bych doporučil prostě kolem naší hranice v podstatě podnikat takové nejenom národní, ale i dílčí regionální akce. Bezva, díky. Teďka je tady dotaz na pana Řídka. Řešil se problém kolem Turova v rámci euroregionu NISA? Řešil se? V podstatě Německo má tu nevýhodu, že samozřejmě tam by musela spolková vláda se za ně postavit, což je komplikovanější o jeden stupeň než u nás. Každopádně ten fond, co jsem říkal, těch malých projektů, tak ten bude NISA, takže je to vlastně jako všech tří států budou to projekty potom z toho každoročního plnění ještě v nekonkrétní částce. Já možná jenom, jestli bych tohle ještě mohla doplnit. Tady, jak jsi mluvili jako o těch historických konotacích vlastně, tak tady Liberecký kraj má v tomhle takový jako škralou, co se té transformace týče, protože tady vlastně Polsko chtělo před nějakými 10 lety, tak chtěli vybudovat na výsypkách dolů Turov větrnou elektrárnu a její vybudování právě zarazili tenkrát starostové Libereckého kraje, mimo jiné dnešní hejtman Martin Půta. Takže já si myslím, že kromě tady toho fondu malých projektů, což prostě malé projekty asi jako některé věci úplně nevyřeší, když je dobře, že k tomu dochází, protože to podporuje takové to jako lokální setkávání, tak si myslím, že tam je právě jako potřeba vyslovit ochotu na spolupráci, na transformaci toho regionu. Ten euroregion NISA je proto vlastně taková jako možná docela dobrá platforma. Tam vlastně jako ideální pro ty transformace se ukazuje, když jsou do nich zapojeni ti lidé, na jejich životy bude mít ta proměna jako okamžitý vliv vlastně do toho plánování. Což tady v tom případě bych chtěla, aby do toho plánování toho procesu transformace byly zapojeni i lidé z České republiky a z Německa. Tak to je jenom taková poznámka k tomu. Tak ještě má Jiří Krist mikrofon. Jo. Aby jsme v tom nenechali Liberecký kraj samotný, tak
Náš Moravskoslezský kraj zase brání výstavbě větrných elektráren na celém svém území s výjimkou úzkého polského pohraničí a nejvíc oblíbené území pro stavbu elektráren je takový výběžek, který jakoby odpovídal tomu turovskému výběžku a tam náš kraj prohlásil, že tam jim to nevadí, protože ze tří stran je Polsko. Tak to už nevím, co jiného je jako egoismus v tom mezinárodním vztahu. A pokud si budeme dělat takhle na schválí přes hranici, tak se ty vztahy prostě nenarovnají. Jo? A víte dobře, že i v turovské kauze Poláci argumentovali nějakou škodou u hlubinného dolu Staříč, kde zase údajně Češi vlastně kutali bez povolení. Takže tohle to je prostě taková dlouhá série na schválu a mělo by se to seknout a měla by se ta politika v tom příhraničí nejen ekologická, ale i třeba dopravní nebo vodní, dělat společně a ne proti sobě. To určitě, určitě. Teďka se hlásí pan Žídek ještě. Já teda začnu od konce na to neekologické části. Třeba v dopravě právě tyhle věci rozvíjíme. Ale já jsem se chtěl ohradit, aby to neznělo jako jinak, než to je. On Liberecký kraj jako organizace nebo krajský úřad prostě nebojuje nějak proti větrným elektrárnám. To je jedna kauza z dřívějška, která byla na úrovni obcí vyřešená, ne kraje. Já si myslím, že tam je důležitý podotknout, že jako jeden z těch starostů, který proti tomu bojovali, dneska ten Liberecký kraj reprezentuje, já jsem od něj nikdy neslyšela, že by tohle nějak vzal zpátky vlastně, jako že by to reflektoval, jako že to tenkrát byla třeba chyba. Já si teď dovolím jako ještě říct to, že jeden člověk hejtmanem ještě neznamená, hlasuje se o věcech, takže je to ještě stále jako, je rozdíl mezi tím, jestli hejtman v nějaké minulé funkci něco prosazoval před 10 lety, nebo kolik to je, a to, že se to spojuje s tím, co reálně Liberecký kraj jako organizace teď dělá. Děkuju. Další dotaz je tady na pana Starce. Dovedete si představit takové řešení, které by Polákům umožnilo těžit tam, kde chtějí a bylo zároveň pro vás přijatelné? Jak by vypadalo? Pokud jste o tom hovořil na začátku, omlouvám se, přišel jsem pozdě. Děkuji za tuhle otázku. Ono to souvisí všechno se vším a především to souvisí s tou spravedlivou transformací, o které tady mluvila Anna Kšírová. Já ještě jednou nazdílím tu obrazovku nebo tu mapu, ale tentokrát ne kvůli tomu, že bych chtěl znovu otvírat téma té těsnící clony, ale jenom kvůli tomu, abych ukázal tu mapu toho dolu, protože tam je takový hezký detail, jo, té části, která se nás právě týká. Takže ta oblast, kterou oni chtějí těžit, nebo ten dobývací prostor je vlastně vyznačený tou modrou čárou. Doufám, že vidíte i ten kurzor, jak tam pohybuju tou myší. To je vlastně celkové vyznačení toho dobývacího prostoru. A on je vlastně takhle velký, protože to je ta maximalistická varianta, která má platit do toho roku 2044. No a vlastně k čemu dochází, nebo čím dochází k tomu zhoršování těch negativních vlivů na Českou republiku, že jo? Tím, že ten důl se přibližuje. No a vlastně to nejkritičtější území, tím, že ta uhel náleží tady, tak to nejkritičtější území je samozřejmě zhruba tohle třeba pro nás, jo? Čistě jako z našeho pohledu naší vesnice. Takže samozřejmě, když by někdo byl schopen navrhnout a došlo k nějakému konsenzu na řešení takovém, že třeba ta těžba se ukončí v roce 2030, tak by to odblokovalo spoustu věcí. Jo? Odblokovalo by to spravedlivou transformaci toho regionu, protože tam jako jediná podmínka pro získání toho fondu je ukončení, plánované ukončení těžby do roku 2030. Vedle toho teda samozřejmě musí tam být nějaký realistický plán na ukončení té těžby, nejde to jenom tak jako plácnout do vody, ale ty plány by tam evidentně byly, protože tam je Z-cluster, který prostě už na tom pracuje. No a kdyby souhlasili s tím rokem 2030, tak by to mělo nesmírně pozitivní vliv na nás, protože samozřejmě pokud by k tomuhle datu dospěli, tak oni by tím pádem nepotřebovali zdaleka těžit celé to území. Protože když by souhlasili se zkrácením o 14 let, tak by zároveň mohli klidně souhlasit i s tím, že půjdou tohle taková tady silnice, taková stará cesta z toho Opolna zdroj do Bělopole, které už teda srovnali se zemí,
ale bývali by mohli třeba těžit jenom takhle podél té cesty, jo, nemyslím teda do zatáček, ale že prostě zhruba ta hranice toho dolu by mu klidně mohla být někde tady, protože pak by na těch posledních pár let jim stačilo mnohem menší území, než když chtějí těžit těch 24 let, jo, takže tohle by třeba byl kompromis, který si myslím, že by spousta lidí ocenila. Myslím si, že by to bylo právě něco, co by označila spousta lidí jako tu dobrou dohodu a zároveň by to byl obrovský benefit pro obyvatele té Bogatyni, která je teď na tom uhlí závislá, především co se pracovních míst týká, no ale té závislosti se nezbaví, pokud nezačnou čerpat ty peníze z toho transformačního fondu, jo, kam vlastně mají zamítnutý přístup kvůli tomu, že mají to povolení do roku 44, takže jako on je to začarovaný kruh, ale jako najít z něj cestu ven je strašně jednoduché, stačí říct prostě 2030 a mám vyřešené všechny problémy, které se k tomu vážou. Děkuju. Nevidím další dotazy. Já ještě k tomuhle tomu řeknu krásný takový zážitek, který jsme měli, když jsme byli se studenty právě v té dnešním Sevenu, teda Severočeské uhelných dolech, nebo jak se to jmenovalo tehdy. A tam právě taková mluvčí byla i někde v nějakém toho filmu, jak tam z radostí jedla uhlí. Tak studenti se ptali, a máte nějaký plán B, kdyby prostě vám vlastně se vám nepodařilo promlit ty limity? Ne, to není potřeba, ty se nakonec prolomějí. A jak vidíte, tak jako důl ČSA už vlastně se zavírá a realita je úplně, úplně jiná vlastně. A i ty doly, které tam zničil Lipkovice a podobně, tak se zdá, že vlastně už se nikdy do těch Lipkovic nedojde. Takže myslím si, že je potřeba vytrvat a i jako to, ty Poláci se myslím, že se časem přesvědčí, že prostě cesta vede jinudy. Anička. Já si nejsem jistá, že už to tady dneska nepadlo, ale vlastně ono to jako právo je v tomhle ohledu opravdu jako na straně těch, těch lidí, kteří, jako říct, nebo těch, já nechci říct teď odpůrců těžby, ale vlastně jako odpůrců těžby do roku 2044, protože ona celá ta těžba, jak dneska probíhá, tak ona je nelegální. Proto je tam vlastně to rozhodnutí toho Evropského soudu. A dneska vydal polský soud rozhodnutí o tom, že Poláci se totiž schválili takový dovětek o tom, že to řízení o dopadech na životní prostředí vlastně byl, jako je možné zkrátit a obejít, takže je okamžitě platné, aniž by byly dořešené nějaké poznámky, které tam k tomu byly. A polský soud sám dneska řekl, že je to nelegální. Takže vlastně i podle polského práva je ta těžba, která tam teď probíhá, taky nelegální. Aha, to je hodně zajímavá zpráva. To je určitě jako nadějná informace. Víc k tomu je, jsem už na stránkách platformy Společně pro vodu, tak kdyby to někoho zajímalo. Bezva, takže na platformě Společně pro vodu sledujte. Hlásí se Pavel Schirmer a potom Milan Starec. Hezký podvečer. Já to všechno poslouchám a bylo tady spousta jako důležitých, bych řekl, doporučení k tomu jednání s Poláky. A tak bych navrhoval, abychom z tohoto našeho sezení poslali prostě dopis paní ministryni, kde bychom přiložili jako vlastně tento videozáznam, aby si to ty, kteří o tom jednají, tak aby si to poslechli, protože mám obavu, že někdy oni žijí prostě v jiném světě, že jo? Ať už z Prahy, anebo odkud jinudy. Takže berte to jako můj podnět k závěru této naší besedy. Milan Starec. Dobře, já jenom teda řeknu, odpovím panu Schremerovi, že my jsme se s paní ministryní měli možnost krátce setkat v Hrádku nad Nisou, mluvili jsme s ní třeba hodinu a půl v Hrádku nad Nisou a ona nám bohužel, my jsme jí tohle všechno říkali, naše pochybnosti k ochraně té vody a tak dále, a ona nám řekla, že kvalitativně na té smlouvě nehodlá nic měnit ve smyslu té kapitoly, kde se věnuje ochraně vody, což nás popravdě prostě zarazilo, protože ta kauza byla jako postavená na problému s vodou a přestože jsme jí všechny tyhle ty naše připomínky předestřeli, tak je vidět, že ten tlak na uzavření té dohody jako v nějakém brzkém termínu je obrovský, což je něco, co
co nám prostě jako není jasné, protože je to dohoda, která bude tady předurčovat budoucnost na pomalu další čtvrtstoletí, tak nevidím jako rozdíl, jestli se ta dohoda uzavře jako za měsíc nebo za půl roku, protože prostě se uzavírá opravdu na velice, velice dlouhou dobu. A proč jsem se hlásil, ještě abych zase doplnil na té mapě ještě jednu informaci, aby ta naše debata byla kompletní. Opět ne kvůli Cloně, ale chtěl jsem jenom poukázat na to městečko, které je tady. To bylo dříve, se to jmenovalo za Německa Bad Oppelsdorf, teďka se to jmenuje Opolnozdroj. A to bylo vlastně jako lázeňské město v meziválečném období vyloženě prosperující. Byly to jak prostě Mariánské Lázně, jako ty fotky z toho města, staré fotky samozřejmě jsou úplně neuvěřitelné, když tam vidíte, jak se tam prochází. Ty páry v krásných šatech a cylindrech mezi prostě vodními prameny, léčivými a podobně, no tak to samozřejmě ty lázeňské prameny zmizely a s tou přibližující se těžbou teď se z toho pomalu stává město duchů, protože to PGE některé ty domy tam jako vykupuje, některé nevykupuje, je to takové složité, ty lidi jsou tam opravdu docela nepříjemné situaci a vidíte, že bohužel ta čára toho dobývacího prostoru jakoby půlí nebo dělí ho na dvě části toho Opolnozdroj, jo, což je prostě z mýho pohledu neskutečně jako brutální přístup vůbec jako k lidem a k nějaké kultuře a historii a tradici a tak dále, protože jako tam je navržené zase ochranné opatření pro ten zbytek těch lidí, kteří by měli žít jako na té části, nebo v té části, co zůstane. A to ochranné opatření je prostě plechová, 4 metry vysoká stěna v délce jako několik set metrů. Tak si jako představme, jaký ty lidi asi, jak kvalitní jako v život povedou tam jako za nějakou plechovou bariérou. No a tady v té části, co má samozřejmě zmizet v té jámě, tam je několik památkově chráněných historických domů, které se teď snaží polská pobočka Greenpeace jako zachránit, nebo respektive snaží se, aby prostě tohle území z toho dobývacího prostoru, nebo ta vesnice, aby z toho dobývacího prostoru zmizela. Tak jenom to, co jsem chtěl doplnit, že aby jsme měli takový kompletní obrázek tady o tom území a o tom problému celkově. Tohle to umíme u nás taky, že jo, zlikvidovali jsme most a chystali jsme na ten horní Jiřetín, takhle, že tam nahoře zůstane asi pár baráků a tak dále, takže tohle to dobře známe. Ale hlásí se ještě pan Žídek. Mikrofon, prosím. Já jsem chtěl říct k tomu termínu uzavření dohody, nedohody. Jak bylo řečeno, tak Poláci začali jednat, když vlastně padlo to, že bude předběžné opatření na uzavření dolů. A to skončí s vynesením rozsudku a to pravděpodobně bude v březnu. Takže z tohohle důvodu není jako možnost jednat půl roku. Možná, teďka nejsem právník, ale teďka tomu nerozumím. Jako, to znamená, že... Já to vysvětlím, protože ta původní žaloba není na tu těžbu jako takovou nebo na ekologické dopady. Ta žaloba je na nedodržení postupu při schvalování toho rozšíření těžby do roku 26. To znamená, že oni, když napraví tu chybu, kterou pokud soud rozhodne, že udělali, tak vlastně můžou dál pokračovat. Ta chyba v podstatě je jednoduše napravitelná, vzhledem k tomu, že to pro ně bude priorita, tak třeba do 2 měsíců. Jde jenom o procesní pochybení v podstatě, kdy nepřizvali dostatek nebo nedali dostatečný prostor vyjádřit se ostatním k tomu záměru jako takovému. A teďka jsem od paní Křírovy slyšel, že vlastně teda i polské soudy řekly, že celá ta těžba vypadá... To rozumím. To souvisí s tím vydaným tou licencí, tak? Tou licencí na tu těžbu. Ale jak je vidět, tak se s tím nelámou hlavu, že jo? Pokračují v těžbě, ať je legální nebo není. Ale ta žaloba od toho Evropského soudu, padne rozsudek pravděpodobně v březnu, ať už padne jakýkoliv, tak nemůže být zastavení těžby. Jenom, že to není podstatou té žaloby. To předběžné opatření šáhalo nad rámec vlastně jakoby té žaloby samotné. To je zajímavý, nejsme asi tady právníci a je to zajímavé. Nevím, dotazy další už nevidím,
Takže já si myslím, že je tak, je ještě, tam Milan Starec se ještě hlásí, takže pardon. Mikrofon tak. Jasně, jasně. K tomu je právě potřeba jako dodat, proč vlastně ta situace takhle vypadá. Že jo? Tam jde o to, jak samozřejmě má pan Žírek pravdu, že ta žaloba jako směřovala jenom na ta procesní pochybení při tom povolování té těžby. A samozřejmě proto teďka Česká republika nemůže, nebo nemůže očekávat a ten soud ani nemůže rozhodnout jinak, než že vlastně Polsku přikáže napravit ty procesní pochybení. No jo, ale to je právě ten základní problém. Tam, to za to samozřejmě nemůže pan Žirek, ale tam je právě problém v tom, že, ta, že Česká republika ještě neaktivovala tu směrnici o škodách, protože kdyby to udělala, tak ta žaloba nemusela směřovat jenom na ta procesní pochybení, ale mohla směřovat taky ke škodám na životní prostředí. A tenhle, tahle ta jako polovičatost té žaloby vlastně zapříčinila i to, že vlastně Polsko to opatření nerespektuje, protože Polsku bylo jasné, že na konci toho rozsudku nebude zastavení těžby. Polsku bylo jasné, že tam bude nějaký rozsudek o nápravách při těch procesech. Takže bylo jasné, jim bylo jasné, že oni vlastně dostali předběžné opatření, které říkalo dočasně zastavte těžbu. Pak jim bylo řečeno, neudělali jste to, dostanete nějaké pokuty, ale oni věděli, že na konci přijde rozsudek, který ukončí i to předběžné opatření a v žádném případě neukončí tu těžbu. Takže oni jenom udělali jednoduchou kalkulaci. Věděli, že od 21. září běží pokuty, věděli, že rozsudek bude zhruba v březnu, vynásobujem si pokutu krát počet dní, vím, kolik mi elektrárna vynáší peněz, odečtu si to od sebe, vyjde mi to, nevyjde a jedu dál. A to je právě ta chyba, jo, kterou Česká republika udělala. Takže my potřebujeme aktivovat tu směrnici o škodách. A potom se jsme schopni se dostat v případné další žalobě daleko dál, než se jsme schopni dostat vlastně v téhle žalobě. Jo, a to, že já tomu samozřejmě rozumím, co říká pan Žirek, že jakoby ta motivace bude klesat s tím rozsudkem. No jo, protože jsme neaktivovali tu směrnici o škodách. Tak samozřejmě ta motivace se prostě, ta motivace bude téměř nulová. Proto aktivujme ji a situace se opět změní, protože my jako víme, že to právo bude znova na naší straně, jako je celou dobu. A řekněme si, že jako my nejsme ti, kdo jsou v tlaku na uzavírání jako jakékoliv dohody, i když třeba není nejlepší, která by mohla být. Jako je to Polsko, že jo? Polsko prostě za to platí ty pokuty. My pořád jenom bráníme svůj zájem. Jako Česká republika měli bychom to dělat důsledně. Je to povinnost jako ze zákona. Není to něco, co si jako ti politici mohou rozmyslet, jestli to chtějí nebo nechtějí dělat. To, oni to ze zákona dělat musí. A pokud to dělat nebudou, tak prostě porušují zákon se vší odpovědností, která k tomu jako se nese. Takže myslím si, že by bylo dobré, než se ta dohoda opravdu definitivně uzavře a tím si jako ukončíme, je tam článek, kdy vlastně se zavazujeme, že už nepodáme žádnou další žalobu, nebudeme využívat nástroje Evropské komise a tak dále. Takže než si uzavřeme veškeré dveře na další, jako na jakoukoliv další obranu, myslím si, že jako tahle cesta by se rozhodně měla zvážit. Ta dohoda není naši, nestavějme to tak, že ta dohoda je naše poslední šance. V žádném případě takhle nestojí. Dobře, dobře. Já děkuju, ono bychom mohli teďka jako pokračovat sem a tam trošku, jako jo, ale já si myslím, že se i vy tam vzájemně na tom severu slyšíte, že mně osobně je taky poněkud divné, že v nějaké smlouvě je, že už jako nikoho nebudeme žalovat, když nám tam cokoliv provedou, ale možná, že to tam tak není. Jo? Není to tam tak úplně, jakože nebudeme nikdy už žalovat. Samozřejmě je to po dobu platnosti smlouvy a věcí, které v té smlouvě se řeší, protože nedává přece smysl s někým domlouvat vyřešení třeba překročení emisních limitů a zároveň ho ve stejné věci žalovat. Protože to, jako, to by, jak pan Kris říkal, moc nepomohl zase tím mezinárodním vztahům. Ale pokud ta smlouva z nějakého důvodu nebude plněná, soudní dvůr Evropské unie nebude schopný ji vymáhat, tak i česká strana má možnost vypovědět. To není jenom o tom, že Poláci můžou vypovědět jednou, ale i česká strana. A pak zase bude mít naprosto volné ruce ke konání, jako kdyby neexistovala. Já si teda myslím, že z celé téhle té besedy, podle mě, abych udělal nějaký závěr. Mohl bych mít ještě poznámku? Dobře, ještě ano. Já jsem vám chtěl říct, že si myslím, že bylo strašně záslužný, že jste tuhle tu diskuzi dneska zorganizoval za prvé. A připomněl bych to, co říkal doktor Schremer, že by se materiál z tohohle jednání měl poslat na ministerstvo životního prostředí
aby si uvědomili, že to není taková legrace, jak si myslí. No, ono to s těma ministerskýma není tak jednoduchý, abych jim poslal, aby si poslechli 2 hodiny trvající besedu, to prostě nemá šanci, ale pokud by se nám třeba povedlo z toho udělat jakýsi summary třeba, a já jsem do toho shrnutí chtěl říct jednu věc, a která tady vyplynula vlastně od několika lidí, že jedna věc je spor teďka o tu vodu i o ty emise, ale skutečně jaksi tlak na to, aby se přecházelo na zelenou energetiku, aby prostě tohleto uhlí skončilo, považuji tady za hrozně důležitý. Já mám v různých ekologických nevládkách v Polsku známé, který jaksi velmi se jim nelíbí Turov a podobně. Jo, takže si myslím, že i tam na té polské straně je docela dost spojenců, kteří a možná třeba v tom Turově může být do budoucna nějaká přečerpávací elektrárna, když se tam zavrtali do 200 metrů, tak to je krásná. Jsem teda technik, ale zase tohle neumím. Jo? Rozhodně prostě tam můžou být různé solární elektrárny a podobně. Je tam veliký prostor, když se zničil. Takže měli bychom možná směřovat opravdu tímhletím směrem, jak udělat transformaci tohoto regionu celého dohromady i s těmi Němci. Ono v tom Německu to vůbec není žádná krása, já to tam mám proježděný na kole. Jo, už ta Žitava, jako je tam krásné jezero na koupání, no ale není to, prostě není to příroda. Jo, a když pokračujeme dál, Hojsvrda a takhle, tak tam jsou prostě doly, kde nesmíte na břeh, protože to padá celý a podobně. Jo. Takže podstatné bych považoval, aby jsme nějakým způsobem se snažili tlačit k tomu, aby především docházelo opravdu k transformaci tohletoho skutečného černého trojúhelníku. Jestli souhlasíte takhle, tak bych tím uzavřel tuhletu besedu. Dobře, tak já všem děkuji. Souhlasa, Jirko, měl byste teda udělat nějakou informaci o tom jednání na to ministerstvo to poslat. No, já vím, já taky ještě občas, tohle to je moje dobrovolná činnost, jo, já taky občas ještě pracuji. Jirko, ale dáme si závazek a uděláme to, neboj. Dobře, spojíme, já si myslím, že bychom to mohli udělat v rámci koalice společně provodu, Anička se tady usmívá, takže vidím mnoho zájemců o to něco třeba stvořit, takže já budu všem velmi poděkuji, jestli k něčemu přispěju. Takže já všem děkuju, přeju pěkný večer a doufám, že jaksi už ještě příští beseda naše, která bude 1.3., bude na téma jaksi nové vědecké objevy nebo výzkumy v mitigaci klimatu. Tak jsem zvědavý, co seženu nějaké zajímavosti od našich vědců. A zároveň, jestli jsou tady nějaký členové stuže, tak dostali pozvánku a po této besedě bude také valné shromáždění stuže. To se omlouvám ostatním. Tak já vám děkuju, přeju pěkný večer a naschledanou. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za organizaci. Ahoj, naschledanou.